Ahoj všem, zdravím vás u tohohle výročního liveu. Doufám, že to dám teda bez, bez nějakých jako <kým> emocí, nebo jakoby moc, protože jsem se tady na to chystal dva dny, měl jsem to v hlavě už hodně dlouho, režii na tadyto video jsem taky dělal dlouho, střihač teda chudá k tomu, co zabralo hodně hodin, takže doufám, že se líbilo. A já teda doufám, že na ten live se nebude koukat moje žena. Nebo ani na záznam. Že jinak už asi to nebudu moc dělat. Protože já jsem se rozhodl, že si v podstatě pro sebe hlavně taky udělám takovou nějakou rekapitulaci a v podstatě i pro vás, aby jsem trošku povodhalil, jak to vlastně celý funguje, jak jsem se k tomu dostal a, a prostě a tak dál. Takže je toho zkrátka dobře hodně, takže pojďme rovnou na to. Já bych ještě než začneme, tak bych chtěl tady jenom poděkovat všem donátorům, to znamená Tibor Hatnančík, děkuju moc za podporu, Vláda Nejedlí, díky moc za podporu, Jirka Foldina, díky moc Jirko za podporu, to už taky, to už, bych, už skoro bych mohl dát status patrona, protože ty každý live vždycky máš nějaký skoro po, takovou podporu. Uh, Martin Tobolka, uh, díky moc za podporu a taky hezký večer. A Ondřej S., díky moc za podporu taky. A koukám, že zdravím taky uh, Pavla Kuchaře a Zdenka Janošíka, další patrony a další a další a další. Uh, takže... Jak říkám, jdeme rovnou na to. A ten dnešní stream, jak jsem říkal, je v podstatě o tom, že 1.10.2018 2018 jsem založil, nebo jakoby první, vydal první video, založil kanál a teď nedávno jsem oslavil 10 000 odběratelů, takže v podstatě je to tak nějak jakoby dohromady se to slaví tady, dokonce mi to vlastně, nechci říct na, nařídil, ale říkal mi to i YouTube, když se to stalo, tak mi poslal tady notifikaci, že máš 10 000 subscriberů, tak koukej udělat nějakou party a, a oslav to. Takže to je jeden z důvodů vlastně, proč to tady děláme. Jenom doufám, že mě všichni dobře slyšíte, jestli o tak dejte like a jdeme na to. Jak to vlastně všechno začalo? To je něco, na čím jsem hodně přemýšlel už víckrát, protože jsem na to byl i dotazovaný různě a tak dále. Tak musím říct, že to určitě začalo už někdy v 2015, ale nebyl, nejsem prostě schopen vlastně dohledat, kdy kdy to, jako, nebo čím to bylo, prostě co byl ten prvotní impuls, že jsem se začal za, zajímat o Teslu. Skoro bych řekl, že za to může Michal Hruška, ale nejsem si úplně jistý, takže pokud byste náhodou e, někdo věděl, tak mi určitě dejte vědět. Myslím tím samozřejmě s mých kamarádů, že vy to samozřejmě nemůžete vědět, ale e, tady prostě si nejsem úplně jistý. Nicméně další kroky ty už jsem byl schopen dohledat docela dobře. Tak určitě vím, že na unveiling modelu 3, to znamená na, ten, na to živý vysílání, vlastně, kdy Tesla představovala model 3, tak na to jsem se už koukal. Takže to už jsem právě jako Teslu sledoval a bylo to něco, když jsem si poprvé řekl, hele ty vado, když představili tu cenovku, tak já tenkrát jsem dělal v Delu, že a měl jsem jako grade, kdy jsem si říkal, ty vado, to je auto, který bych si mohl jakoby dovolit vlastně v rámci toho jako korporátního polisy. A takže to bylo první, kdy jsem se vlastně o to začal zajímat. Uh, <laughs> nechci říct, že to s tím souviselo, <laughs> ale měsíc na to jsme jako náhodou měli akci pro zákazníky, kde se dalo projíždět Teslou. Ale mám takový dojem, že tohle byla, byl nápad Martiny Sovový, která jako byl náš, byl náš takový hlavní vlastně dodavatel nápadů nebo respektive projektů pro zákazníky z agentury Exax, kterou vlastně jako Del, Del spolupracuje s ní, která organizuje tyhle ty eventy a tohle. Už si fakt nepamatuju, jestli jsem jako na to tlačil, nebo jestli to bylo ze jejich strany, ale každopádně byl to vlastně první, moje první setkání s Teslou, kdy jsme dělali akci pro zákazníky v Microsoftu a tenkrát tam byly právě ty, ty první modely S a já si přesně pamatuju, že jsem si řekl, tak jako tohle... Tohle jako úplně nedávám, teda, protože ten interiár se mi nelíbil, nelíbil se mi ten čumák, ale samozřejmě líbilo se mi to zrychlení a to. E, ano, vidíte tam moji manželku, kterou jsem propašoval na zákaznickou akci, takže pšt v delu o tom samozřejmě nikdo neví. E, a taky se tím svezla. No a potom další bylo, co bylo pro mě zlomový, tak v šestém měsíci 2016 tak byl Musk na konferenci, vlastně ten CodeCon, kde teďko nedávno jsem vám z toho dělal, dělal vlastně překlad, tak to bylo poprvé, kdy jsem ho tam zaznamenal, a tam se bavil o umělé inteligenci, bavil se tam o boring company, takže najednou vlastně jsem začal vidět, že ta Tesla toho dělá daleko víc, vlastně než jen, nebo teda Musk, že dělá daleko víc než jenom tu Teslu a začal jsem se o to zajímat ještě víc, dostal to takový jako akcelerátor a dokonce jsem to potom i začal používat v nějakých přednáškách jako v Delu, nějaký příklady. No a samozřejmě potom Rok na to vlastně vyšla ta kniha o Maskovi, kterou teda se přiznám já jako těžký dyslektiv z grafik poslouchám audio knížky už jako hodně dlouho nečtu a takže, takže jsem si jako pořídil na Audio TC audio knížku a ve fitku jsem poslouchal a jako úplně mě to dostalo vlastně to všechno, co jsem jako kolem toho slyšel. No, pak jsem 23.2.2018 vlastně vyzvedával tu SKO, to, který vlastně jsme koupili do firmy, tenkrát, kde vlastně jsem byl jako takový společník. Takže ale o tom letom, o tom letom všem, jako víc do detailů, koho by to zajímalo, jako tyhle ty detaily, jako o tom autě a proč už ho nemám a tak dál, tak o tom všem jsem se věnoval tomu docela dopodrobná, jako v tom dva roky YouTube a konec a zvonec, takže určitě, kdo jste to neviděli, tak tady pak dám, tady pak dám, odkaz na to video a doporučím se na to podívat, tím se takon zabývat nebude. To znamená, co, čím se vlastně teď budeme zabývat, tak je právě ta ekonomika kolem toho YouTube a technika kolem YouTube. To znamená, budu se snažit to udělat tak, aby někdo, kdo třeba by zvažoval jako začít YouTube jako provozovat, tak takový se pokusím tomu je objevování slepejch uliček, vyfoukávání vzduchu gumovou hadičkou se zlato opravdu ne, nevznikne, takže, <laughs> takže jsem se pokusil vlastně vám tady jako trošku sesumarizovat ty, ty moje jakoby pokusy a umily a snad, snad třeba někomu jakoby ulehčím potom start, kdyby, kdyby, se rozhodl, že to bude dělat. Nicméně v podstatě tady v tom musím říct, že to teď zpětně vnímám vlastně dost podobně, jako to říká vlastně většina, že kdybych býval věděl, jak těžký to všechno bude, tak bych do toho určitě nešel. Teda. A myslím, že manželka to vidí úplně stejně. Ale tak někam jsme se dostali a už je to, už je to někde jinde, jak tomu sáky dostaneme. Takže 10.1. první. Začalo to vlastně začalo to tím, že jsem začal nahrávat v autě, což myslím si, že zpětně musím říct, že to bylo jedno z nejlepších rozhodnutí, které jsem udělal. Protože ta obecně vlastně akustika auta je velmi dobrá, protože tam je hodně měkkých povrchů, je to poměrně malý prostor a ty telefony mají docela dobrý, dobrý záběr vlastně jako z audio. Zároveň vlastně to i samozřejmě jakoby dávalo to, že mám to auto, takže, takže to dávalo jakoby kredibilitu tomu kanálu, takže myslím si, že tohle bylo jako hodně dobrý rozhodnutí a zpětně si myslím, že to byla jedna z věcí, kterou jsem udělal fakt dobře na začátku, pak, pak už jsou to spíš samý jako omily teda, ale, ale tohle bylo fakt super. Pořídil jsem si vlastně ten nějaký držák na to a jak říkám, nahrával jsem to vlastně na iPhoneu, který jsem normálně měl na svoji práci, že jo, na telefonování a tak, a plus vlastně na tabletu, na iPadu Pročku, tak jsem to stříhal vlastně v iMovie, takže to byly ty moje začátky. Takže tady vlastně jsem zainvestoval akorát v podstatě do toho, do toho jako držáku. No potom po nějakém, co to je, no to je po půl roce zhruba, asi Uh, už jsem začínal jako narážet na to, uh, že už mi začalo to iMovie, iMovie být malý, protože uh, tam opravdu jako není jednoduchý uh, různě měnit fonty hlavně, ježíš to bylo strašný, jako dělat popisky, to bylo úplně jako masakr v tom, v tom iMovie, uh, dělat tam, uh, jako dodávat tam nějaký třeba uh, jako hudby podkresový, udělat nějakých jakoby víc líní nad sebe, to víc, víc vlastně střihů, to bylo strašný, takže jsem hledal něco, něco jako, čím bych to mohl nahradit a našel jsem tady to Luma Fusion, který jako není úplně drahý <coughs> za nějakých pět stovek a se to dá pořídit vlastně na App Store. -u. A musím říct, že jako v podstatě tam jsem dosáhnul asi maximum, co jde v podstatě na tom, na tom iPadu, jo, že opravdu, opravdu jako tady tohle to třeba je focený, když jsem, když jsme byli v, vlakem na Ukrajině v zimě, to zná to bylo to bylo 2000, přelom 2019-2020, nebo respektive to bylo po takže, takže leden 2020 to bylo, když jsme se vraceli, tak jsem to stříhal v pendolínu, což jako super, že můžete prostě stříhat za jízdy. Měl jsem Airpody, jako, na kterých jsem to poslouchal, a, a takže dobrý. Jako, jo, celý ten ekosystém, že fotíte vlastně z toho foťáku, máte to v iCloudu a, a hážeš se vám to vlastně do toho iPadu bez toho, aniž byste to museli nějak jako přenášet, takže tohle bylo určitě dobrý. No a potom na základě, že takhle, všechno, co jsem dělal, tak bylo v podstatě jako na základě vždycky jakoby feedbacku a na základě toho, že, že jsem viděl, že to nějakým způsobem stagnuje a je potřeba to někam posunout. Tady, tady se v podstatě jakoby potkali dvě věci. Jedna věc bylo, že jsem dostal feedback, nebo dostával feedback, že vlastně bych se měl jako odprostit od toho auta, Mimochodem, což je nejvtipnější, tak největší feedback mi dal uh, Patráš nejrychlejší Tesla, který mě tak vyhejtoval, teďko, když si založil ten svůj kanál. To je teda fakt jako mega vtipný. Tak ten vlastně jako na mě tlačil, že ať jdu z toho auta, uh, že prostě, uh, že to je hrozný, že ten volant ho tam štve a, a že bych měl jít jako do studia. A poradil mi nějakých pár věcí, poslal mi tady tyhle ty, tyhle ty světla a já jsem prostě začal teda budovat to studio. A potom se to vlastně potkalo s tím, že jsem vlastně už neměl to auto, takže jsem stejně musel jít do studia, takže ono se to docela jakoby dobře, dobře potkalo. Takže teďkon vám jako zase pustím jedno videjko, který jsem sestříhal z toho, co jsem postupně vydával pro patrony. Tenkrát, když, když jsem to řešil. Takže pojďme se podívat na stavbu studia takzvaného Tesláčka 2.0. E, opravdu, ta technika mě dává teda velký výzvy. Pracuji tu na úpravě studia, chlapi. Předělávám pracovnu ženy, no, tak prostě podle toho to vypadá. Tady, tady mám objednaný, už na vesnici jsem napsal, takový ty obaly na vajíčka na 30, tak to tady vyskládám do těch poliček všude. Tady odsaď vlastně natáčím a tady to mám za sebou. Tady jsem se snažil co nejvíc prostě dát věcí, co, co jako nějak izolujou. No a tady jsem zadělal deku a tady taky deku, tak snad to, snad to pomůže. No. No, jako s tím sezením Marceli, já tady mám strašně málo místa, jako asi to taky zkusím, to sezení, ale já jsem zvyklý přednášet a e, máchat rukama, tak je pro mě to stání přirozenější, uvidíme. Potřebuji víc bobalů od vajíček, nemáte někdo něco? Pošlete do Berouna. Tak, pokus číslo dva. Uvidíme, jak tohle bude fungovat, protože sousedky, Sousedky se mi tady pochlapili, <laughs> dovalili ještě spousty dalších. Tak co, je to, je to lepší? No, takže dal jsem na tebe, Marceli, a předělal jsem to teda na sezení. A taky z důvodu toho, že prostě jsem zjistil, že tenhle ten mikrofon bohužel prostě mi nefunguje s tím. Dělá to tam nějaký brumy, takže jsem to nahrával. Nahrával jsem to přes tohle a tady jsem to měl, ten telefon, a tady jsem seděl. Snad to bude výrazně lepší, tady mi dělal celou dobu společnost náš kocour. Kocourek tygřík Al Capone, ten tady byl velmi hodný, celou dobu chrápal. Tak už se vám uploaduje tady video na YouTube, takže zase od vinařů vejš, budete mít možnost se na to podívat. Nakonec teda jsem to dostal na 34 minut, to, to úvodní, tak snad to bude OK. A pak ještě dodělám ten zbytek. Ale OK, takže zpátky k tomu. Takže studio zatím vypadá tak, jak už jsem vám ukazoval. Tady jsem, tady jsem teda dal jako deku. Tady jsem dal taky deku. Uh, tady uh, jsem se to snažil maximálně vyvajíčkovat, uh, ještě, ještě, mi prostě uh, by měli dodat vajíčka. Uh, pořídil jsem si takovýhle stojan, aby se mi už jako méně dělo to, že... Já to zkusím otočit, on to nejde otočit. Aby se mi méně dělo, že vlastně, když jsem to měl tady na tomhletom stojánku, tak ten samozřejmě, jakmile na to trošku zamáčknete, tak on se, on se prostě změní, takže pak jsem vždycky ladil to, aby to bylo stejně, takže teď tenhle ten stojan by mi měl umožnit, že by to snad bylo co nejvíc podobný a hlavně je to i trošku blíž, takže by ten záběr, záběr měl být lepší, plus tady mám profil, takhle si můžu dělat při poslech potom, jo. No a co jsem si teda všechno zatím jakoby pořídil k tomu, aby jsem tady ten konček mohl dělat. Takže tady tohle je Gorilla stativ, který je docela dobrý, vohebný, jsem si googlil, co používají youtubeři, tak ten je velký. tady to je jeho menší brácha, tady ten je vlastně dělaný na to, abyste tam nacvakli mobil. Tady ten je dělaný na to, jak vidíte, aby se tam přišrouboval buď to foťák nebo, nebo, něco podobného, jako třeba další věc, kterou jsem si pořídil právě na to, abych dělal záběry za větru. Mimochodem na tenhle ten jsem nahrával to video s tím Citygo, teď jak to tam v tom praští, jak, jak o život. Protože jsem zjistil, že tenhle ten mikrofon se nedá použít s mobilem. <laughs> je to, funguje bohužel teda jenom s foťákem, který si teda fakt už pořizovat nebudu, protože to už jako je prostě, dost financí. A ještě ke všemu další věc, která je důležitá, co jsem taky zjistil, že tady máte tyhle ty, ten klasický jakoby tří konektor, Což mě vyškolil další věc, to znamená, pořídil jsem si tenhle ten Rode eh, mikrofon už před nějakou dobou a taky jsem si myslel, jak na něj eh, super nahrávám, až jsem zjistil, že vlastně vůbec nenahrávám opět kvůli tomuhle. To znamená, eh, že vy, když to strčíte do telefonu, tak telefony dneska mají vlastně takový ten čtyřzdísku, eh, čtyř protože jsou dělený na to, abyste tam mohli mít jak sluchátka, tak mikrofon. Čili jsem si musel pořídit tohle, což je vlastně redukce, která vám právě tady z této čtyř zdířky udělá jakoby separátní na mikrofon a sluchátka. Tady je podle návodu vlastně, nevím, jestli to tam bude vidět, ale tady je napsáno, jo, je jo, tady je napsáno mikrofon a sluchátka. Načež e, jsem se s tím zase trápil, zase to nefungovalo, než jsem zjistil, že ten Číňan, co to dělal, tak je dement, který dal ty popisky obráceně. Takže další jako vychytámečka, kterou jsem si prošel. Přitom teda samozřejmě tohle jsem zjistil, že jsou klasicky jako stříbrný, bohužel jsem až později zjistil, že Rode dělá jako pozlacený, který by byl asi lepší, protože tenhle ten občas praská, jako mi to praskalo v tom jednom z těch videí. Do toho musím vlastně používat tohle, protože iPhone pro vlastně od nějaké generace už nemá, že jo, samozřejmě myslím, že to bylo od No nevím, uh, od sedmičky, myslím, od sedmičky už nemá vlastně živo z takže musím používat tuhle redukci. Uh, na Češ jsem si řekl, že bych byl asi dobrý teda používat radši vodrode, takže jsem si pořídil tuhle tu vodrode. Kde jsem zjistil, že tato je dělaná pro ty čtyřkonektorové zase mikrofony, který já nemám, takže tahle je mi k ničemu a budu ji zase do Alzy vracet. K tomu jsem si pořídil uh, tady tyhle ty RODE bezdrátové mikrofony, uh, který fungují dobře, teda musím říct. Uh, ty by mi bývaly pomohly právě v tomto Citygo, protože k ním je právě takovýhle takováhle mrtvá kočka přicvakávací, která se přicvakne, která se přicvakne tady. Protože tady to má samo o sobě, to má mikrofon. A je to vlastně, že jednu, jednu část dáte k foťáku, nebo to je tohle hlavně k foťáku zase dělaný, protože zase k tomu ten normální kablík, ale funguje to i s telefonem teda a tady do toho můžete rovnou mluvit, anebo zase je tady jako zdířka, do které můžete dát ten rode, ten klopák. Takže si to vlastně dát jako za kalhoty a normálně si klopák vytáhnout a může to fungovat. Takže tohle, tohle, je docela dobrý, to mi zatím jsem zkoušel, akorát, že bohužel funguje to vlastně, že to má mezi sebou prostě nějakou svoji wi -Fi. -nu. Není to tak, že byste to rozchodili s telefonem, což stejně my Hofi mi posílal video, kde si pořídil, on, že tyhle ty mu nefungovaly, že si pořídil nějaký z Číny, který fungují přes Bluetooth. Já se toho bezdrátu trošku bojím v tom nahrávání, protože už se mi stalo, že to tam do toho různě nějak ruší a já jako když nahrávám, tak si dám letecký režim, protože nahoru vám do toho někdo zavolá nebo prostě něco a to není jako dobrý. No takže potom vlastně celý ten, aparát, teda vypadá takhle. Já to tady zkusím kledat. Snad to bude vidět. Takže vlastně musíme vzít tohle. Pak tohle. Redukci. No, pak vezmu tenhle ten klopák. A ten strčím do sluchátek velmi logicky, že? A tohle to dám do telefonu. No a teď to poslední video jsem nahrával tak, že jsem ten kopák dal sem. A ono, jak já tady, jak já tady vlastně takhle stojím, tak jsem zjistil, že by to mohlo být docela dobrý, že je to tak nějak jakože blízko. Tak schválně řekněte, jak, ta, jak ten zvuk tom, v tom videu s tím CityGo, jestli už je to lepší, nebo jaký to je. No, takže jo, a tady to je ještě jenom k tomu rolej, je vlastně takovýhle přenosný vak, který je teda docela dobrý. Obecně celý tohle to je teda, jako celý ten stativ je, je jako dobrý, a jak kdybych tyhle ty věci měl, když jsem tady měl to Citygo a dělal jsem to nahrávání s tím kočárkem, tak by to dopadlo úplně jinak. Protože za prvý bych si ten, ten telefon bych si dal na stativ, dal bych si vlastně ty bezdrátové ty, který bych si vklapnul sem, dal bych na to tu mrtvou kočku a zvukově by to bylo úplně o něčem jiným. No tak prostě příště. Takže díky moc, že jste se mnou, že, to, že mi to nějak snad tolerujete, ale teda jako je to neuvěřitelný. Fakt si teda zažívám opravdu špičku teda s tou technikou. Tak ať vám to proudí. Když, když to člověk tady vidí potom vlastně více jak roce a půl, tak to je teda fakt hustý. No každopádně to znamená, že tady jsem udělal opravdu velkou investici všech těchto věcí, těch různých jako redukcí a tak dál, držáků, ať už prostě stativ na kameru, na, na foťák, mikrofony jo, a tak dál, a tak dál. Takže tohle, tohle by ten upgrade byl docela jakoby slušnej. No? no a samozřejmě jsem se chtěl posunout právě i v tom střihu, a hledal jsem, hledal jsem vlastně nějaké řešení profesionálnější střižny. Na Češ jsem si objednal, nebo respektive jsem si koupil vlastně jetýho Meka Pročko <těk> a koupil jsem si Final Cut a zač, chtěl jsem v tom začít makat, ale následně mi bylo vlastně doporučeno, že bych mohl využívat DaVinci, který má docela dost funkcí vlastně zdarma, protože DaVinci je dělaný tak, že, nebo jako ten business model je takový, že to dělá společnost Blackmagic, která z vyrábí hardwareové jako kamery a prostě všechno možný do střižny a tak, prostě má toho bambilion a zásobuje tím vlastně celý Hollywood, dělá vlastně pro filmový průmysl a ten jejich business model je udělaný tak, že ona jako dává vlastně takovou jako odlehčenou verzi té střižny zdarma a plná verze je vlastně za stejný prachy jako ten Final Cut. Jenomže samozřejmě, ty, vy když se jako naučíte, že jo, v něčem, tak pak už jako nechcete úplně přecházet, jo? takže oni jako velmi dobře spolíhají na to, že ty lidi, já třeba teď už bych taky jako na Final Cut jako přecházet nechtěl, takže jako oni prostě spolíhají na to, že, že, to Da Vinci, že se ty lidi jako naučí a pak až budou dělat ty filmy, až budou dělat ty velké věci, takže si koupí dokoupí tu licenci. Já třeba jsem jako pořád ve stavu, že já to prostě nepotřebuju ale třeba ty moji jako stříhači, k čemu se taky dostaneme, tak ty to třeba jako využijou ty funkce, ale prostě jako to už je na mě, na mě je to prostě moc, ale každopádně já, když jsem se vlastně to učil, to da Vinci, tak jsem si vygooglil, nebo jsem si googlil, kdo by, kdo by mě to naučil a našel jsem si tady, což je potom paradoxní, k tomu se pak dostaneme později, co, ale vlastně učil jsem se to stříhat v tom da Vinci od Ondvaka, který má kanál nejenom o tom, ale jako hodně se zaměřuje vlastně na ten střih právě v DaVinci a má tam kurzy, jak, jak už jako veřejný, tak má samozřejmě jako velkou část za paywallem na Patreonu. No a potom jsem začal s, řešit ten live streaming, kde v podstatě to vzniklo, že po tom, co jsem byl u standy, Standa Show, tak tam jsme se bavili, že by bylo dobrý vlastně abych začal streamovat a v podstatě mi trošku jako do toho překecal. Já jsem tenkrát vlastně vymyslel to úterý, nebo my jsme tam vlastně vymysleli to úterý, protože on to má v pondělí a ve středu, že jo. A že to je jako volný den, ale mně se to jako i líbilo z toho pohledu, že jsem si říkal, že by bylo dobré říkat na tom liveu vždycky nějaký novinky z toho, z toho světa vlastně elektromobility obecně, a to mi přijde to úterý dobrý v tom, že mám to pondělí jako na toto jako vstřebat, jako co se dělo za ten týden a to úterý vlastně se tomu věnuju, nebo respektive ze začátku jsem to dělal tak, nebo musel jsem to dělat tak, že jsem se tomu věnoval dva dny. Teď už jsem jako díky tomu, jak už jsem všechno si jakoby vymakal a jak jako samozřejmě postupně se vylepšuju v tom v té práci, tak samozřejmě jsem efektivnější a efektivnější, takže už, už to zvládám takže většinu těch streamů vlastně stihnu za jeden den se na to připravit, to znamená vždycky úterý mám svatý, to tady manželka jako ví, že si po špičkách, se připravu na stream. Tenhle stream třeba konkrétně, tak ten byl zase jako výjimka, kdy jsem prostě makal dva dny, to jsem celý pondělí i dnešek jsem vlastně tomu věnoval protože prostě toho je hodně a, jako byly i nějaký videa tak, takže, takže to prostě se nedalo stihnout, ale jako běžný livestreamy stíhám, stíhám už jako za jeden den tu přípravu. A tady vám pustím video, který jsem dělal tenkrát s týden s Tesláčkem, který je dostupný jako na YouTube, nejdřív jsem ho dal jenom pro fanoušky, ale už jsem ho zpřístupnil všem. A je to konkrétně úterý, který samozřejmě se týká toho, tohodle dne, kdy vlastně se připravuju na ty streamy. To byl můj první stream právě po tom, co jsem byl u toho standy. A je tam zajímavý v tom, že tam uvidíte, jak já končím vlastně s překladem, s překladem těch earnings callů, Což tam je trošku taky vidět, jak já jsem to taky, vlastně kdysi jsem, nebo předtím jsem to dělal takhle, že jsem to vlastně překládal slovo od, od slova, jo? Což opravdu jako ten earnings call, ten, ten jako hodinový call, mi trval týden prostě přeložit. Jako prostě jako neuvěřitelný, že? A v tu dobu jsem měl prostě, já nevím, 100 patronů třeba, takže. No, já to nebudu se, jako prostě jako opravdu neuvěřitelný mrhání časem, kdy se to jako v životě jako nemohlo vrátit. A ve, potom, když jsem to jako probíral vlastně s patronama, tak ve finále jako nejde o to, aby to bylo prostě slovo od slova. Takže jde o to chytit jako ty hlavní myšlenky a takže to se pokouším teď vlastně chytit na tom, na tom živém překladu na tom simultárním překladu, takže to, to bude zrovna, že zítra bude, bude další earnings call, takže tam si budeme dělat ten simultární překlad. A potom třeba Sandyho Munro, co, co vlastně jsem dělal stejně, tak toho už dělám tak, že si to jako několikrát pustím a pak to normálně si pustím tady a, dělám v podstatě, jako nahrávám simultární překlad videa, takže to mi taky jako brutálně z toho, kdy to Sandy Munro mi předtím zabralo taky prostě několik dní, jako jedno video, prostě 20 minutový, 10, 15 minutový video mi zabralo jako týden prostě nebo, nebo minimálně třeba tři dny, tak vlastně najednou jsem schopný to třeba za půl dne jako mít, mít jako hotový, tak to je jako zase brutální, brutální úspora času. Takže pojďme se podívat na to, jak jsem poprvé rozcházel živáky. Takže dobré ráno, máme 9 hodin a už tady u toho sedím. Po už jsem Kubíka e, předal zase ženě a jdeme na to. Takže doufám, že teď dopoledne zvládnu to dopřeložit a pak se vrhnu na ten zbytek. Tak je 10 hodin, pokračuju v překladu. Docela se mi to rozjelo. 51 minut 28 vteřin, a, takže už jsem opravdu posledních 10 minut, takže to vypadá, že bych to dopoledne měl zvládnout, že je 10, takže do 12 to prostě musím dát. Uh, nicméně teď jsem zrovna u situace, teda, že tam byl jo, na kolu tzv. heavy breeder, <laughs> což se bohužel takový terminus techniku, co se používá na kolech a to je ve chvíli, kdy si někdo zapomene vyutnout mikrofon a poměrně hlasitě dýchá do toho mikrofonu a neví o tom a ostatní bohužel taky ne. A ty tak tady teda teď jsem měl opravdu těžkou chvilku a prostě budu to tam muset nějak, nějak dát, jak jsem to z toho pochopil, protože vůbec, i když jsem to pouštěl asi šestkrát, tak nejsem schopen to přesně přeložit, co tam říkají, protože prostě to není rozumět. Každopádně už jsme blížíme ke konci, takže večer. Ah, tak je jedenáct a já se blížím ke konci, už je to jenom asi minuta 40 ke konci, už tady mám to je opravdu hodně oh, hodně napsáno. <laughs> To je takový malej, taková malá knížka už je z toho. <laughs> no, blížíme se k konci, takže super. Zvládám a dokonce před oběde. Takže to je perfektní, protože to zvládnu ještě se dostat, ještě se dostat na to, že už si můžu začít připravovat věci na ten livestream, vypublikovat vlastně do oběda tu pozvánku na ten livestream. Takže vypadá to, že to stíhám. Tak už je 12 uh, pryč, trošku jsem se tady uh, už 12, 18 asi jo. Uh, trošku jsem se tady zakecal, protože ladím tady to živý vysílání, takže už jsem vypublikoval uh, ten uh, tu pozvánku na to, a uh, teď si tady stahuju OBS. No Tak je dvě hodiny, já jsem propásnul nahrání v jednu hodinu protože jsem měl malé školení na livestream, kde mě týpek ukazoval, jak vlastně rozjet software, který se jmenuje OBS. Takže tenhle ten soft jsem se učil vlastně rozchodit a doufám, že to teda dneska večer zvládnu. Vypadá to, že by to možná mohlo jít. Takže, takže uvidíme a teď jdu teda studovat na ten na to, jakým způsobem, nebo respektive si připravovat ten scénář a zkoušet si, jakým způsobem vám to budu prezentovat. Tak jsou tři hodiny a právě jsem ve fásu kubíka. Je potřeba si taky žena něco udělat, aby na chvíli jsem ho pohlídal. Takže musím se věnovat kubíkovi. Tak jsou čtyři hodiny a já už budu kubíčka tady zase dávat ženě na nakojení. Slyšel jsem něco ve smyslu, že pre, když večer budu streamovat a budu tím pádem dělat jakože přes čas, tak si to musím odmakat té rodiny přes den, takže musím pomáhat, musím jak je trošku hodenej. Tak je pět hodin, já už tady ladím přípravu na ten stream, už začínám vědět, jak to přesně asi bude vypadat, tak si to tady podle toho připravuju. Doufám, že to dopadne dobře tak bude 6 a já už mám vyzkoušený live stream, už jsem si udělal ty scény, super, tak to vypadá, že to všechno tam bude fungovat. A my jdeme teď s Kubíkem námořníkem na odpolední procházku a pak to ještě všechno celý jednou projedu před tím streamem. No, tak můj první live stream v novém formátu začne za hodinu, protože je 7. Uh, už si to tady všechno jsem si nachystal. Doufám, že to bude fungovat, protože to mám takhle provizorně zatím. <laughs> tady mám notebook, z, z telefonu pojedu kamera a na tabletu budu ukazovat uh, ty finanční výsledky. Tady mám, uh, tady mám připravený stream a a tady mám obídíčko, nebo objezko teda, oběsko. Takže, takže, uvidím, no. dokonce jsem si tady připravil nějaký scény. No, tak, tak, uvidíme, no. Snad to všechno proběhne v pohodě. Držte palce. I'm sick of lying here It's boring. One million thousand demons surrounding me. Picking up, fight. It. It's toxic. You were the best. A omlouvám se, zapomněl <laughs> jsem zapnout mikrofon. <clears throat> Díky Tomáši za SMSku. Um, takže <clears throat> já jsem na základě zpětné vazby uh, vlastně toho, že uh, jednak v obraz uh, mi blbnul, že já jsem měl zapojený iPhone uh, přes uh, lightning konektor, uh, jsem měl zapnutý do počítače, do meka a ono tam jako jde stáhnout aplikaci OBS, -ko, OBS -ko vlastně do iPhona a vy můžete vlastně z iphonea udělat webku, která to pouští do toho OBSka, dá se to jako namapovat do toho OBSka a jenomže problém tam je, že vlastně tam dochází k tomu procesingu toho obrazu vlastně na tom čipu počítače a tím pádem se rozsynchronizovává obraz se zvukem. To znamená, že že jo, zvuk jsem měl normálně rovnou vlastně s, nebo tenkrát jsem vlastně mluvil na tyhle sluchátka, že jo. <kly> takže jsem měl zvuk jako rovnou ze sluchátek, ale obraz byl vlastně z toho telefonu a ještě ke všemu v podstatě, jakmile jsem třeba pustil nějaký video a zase jsem se vrátil, tak se to zase jakoby rozsynchronizovalo, takže já potom já jsem potom třeba dělal to, že jsem po tom liveu jsem vlastně si stáhnul ten soubor a ve střízně jsem si ten zvuk jako posunul, ale ne vždycky to úplně jako se dělo, protože se to pak jako časem v tom živáku, jak, jak, jsem pouštěl videa, se to zase rozsynchronizovalo, takže zkrátka dobře to nebylo dobrý, <coughs> takže to byl ten důvod, jako že jsem zkoušel vlastně webovou kameru připojit, a uh, další bylo, že jste si hodně stěžovali vlastně na to, že ten zvuk uh, z těch uh, z uh, sluchátek není úplně dobrý. A to je třeba jedno, jedno pro mě asi největší vlastně po naučení, který jsem jako získal uh, v tu dobu nebo po tu, za tu dobu. Uh, což mě třeba jako mrzí, že jsem jako nevěděl. Uh, že to je takhle strašně důležitý, jako hned z začátku, že ten zvuk, což teď mi tady jste psali, že zvuk nejde, že ten zvuk je tak strašně důležitý a ono speciálně u mě, kde já to mám hodně obsahový, tak samozřejmě, jako vím, že některý, kteří mě obhajovali, tak jste psali, hele, je to v obsahu, prostě kašli na zvuk, ale Ono jako ve finále je pravda, že z psychologického hlediska je totiž problém, že když je takovýhle jako obsahově heavy content, jako mám já, že hodně se u toho mluví a je u toho potřeba přemýšlet a ten zvuk není dobrý, tak ono to v tom mozku jako způsobuje prostě ty šumy jenom mu nedělají dobře, ten white noise a prostě a, a tak jako když ten zvuk není dobrý, jak mu to nedělá dobře a jako vy nevíte jako proč, ale něco vám tam vadí, a hrozně máte problém se soustředit, takže jakmile jsem potom přešel vlastně na ten lepší mikrofon, tak by to mělo být dobrý. A tam mi právě někdo psal jako, hele, kup si mikrofon, prostě aspoň za 2000 ti to vyřeší, to stačí, jako a, a prostě vyřeší ti to, no. Nicméně já už jsem byl jako v, to, tohle to už bylo jako ke konci toho, toho minulého roku, kdy ta finanční situace začínala být jako hodně kritická kdy vlastně ten YouTube se moc neposunoval a docházely nám finanční rezervy, takže uh, jsem to bral jako, že to mám zase něco kupovat, ale řekl jsem si OK, tak to zkusím. No a to jsem nevěděl, do čeho se teda <laughs> jakou pandořinu skřínku otevírám teda. Uh, takže uh, jsem pořídil teda mikrofon a webkameru. A v podstatě dostal jsem se do té situace, že že tím, jak vylepšíte ten mikrofon a ten mikrofon prostě zaznamenává ten zvuk líp, tak jsou násobně slyšet všechny ty ruchy v té místnosti. Takže je tam slyšet echo brutálně a, a tak dál. Takže musíte řešit, jako jakmile vylepšíte mikrofon, tak musíte řešit prostě v odlučení té místnosti. No a to, jak říkám, to jsme se dostávali vlastně ke konci toho roku. Ten V4, vlastně ten minulý rok, ta byla prostě opravdu jako zlomová, jako ze všech, ze všech úhlů. A začal mi vlastně klesat, nebo respektive se skoro zastavili v podstatě odběratelé kdy tohle je vlastně za, za tu Q4, o, za ty poslední, nebo dokonce to je ještě za víc než Q4, to je vlastně od, od prvního devátý do konce roku, takže za čtyři měsíce to bylo 252 odběratelů. Což je prostě šílený, to je opravdu jako 200 odběratelů mám teď za v za, teď, za, 14 dní teď konce, ano. Takže to je fakt jako šílený, jo? to je to opravdu je špatný, ale co je vůbec nejhorší, tak my začali ubejvat i jako patroni nebo respektive oni jako nepřibejvali a samozřejmě z logiky věci, jako ne každý jako je takový držák, že by jako byl patronem několik měsíců nebo i let. Takže postupně jako ty lidi prostě z toho Patreonu jako odcházejí, to znamená, že pokud vy ne, ne, nemáte jako růst nových patronů, tak vlastně začnou vám ty patroni vlastně postupně klesat a ubejvat, uh, ubejvat vlastně ty finance, takže jakoby všechny, všechny tyhle ty jako uh, čáry směřovaly tímhletím směrem a já jsem uh, si v podstatě řekl, že to musím nějak jakoby schrnout a říct ten příběh a jakoby vysvětlit uh, jak, jako co, co zatím je vlastně a že jako je důležitý prostě ta podpora a tak jsem si sednul právě už někdy v tom září a udělal jsem vlastně scénář na to dva roky YouTube Konec a Zvonec a ten scénář jsem dělal týden. Týden jsem vlastně seděl a opravdu jsem dával dohromady všechny ty videa, všechny thumbnaily, všechno prostě udělal jsem kompletní scénář na to, jak to video vytvořit a já jsem tenkrát měl jedno takového mladého střihače, který pro mě dělal, dělal vlastně akorát tu rekapitulaci toho Battery Day, tenkrát to bylo přesně jak byl ten Battery Day, tak po něm vlastně byla rekapitulace, jak to on mi dělal a to vypadalo jako dobře, že, že jako je šikovný a tak, takže jsem, a že jsme se dohodli, že budeme teda spolupracovat a já jsem si řekl OK, tak to je super, mně se prostě odlehčí ten střih, jako, který mi zabíral vlastně nejvíc času, protože že já potřebuji vlastně vymýšlet, co budu dělat, potřebuji to nějakým způsobem jako vytvořit, jo? a pak, pak vlastně jsem to potřeboval i sestříhat, takže prostě všechny tyhle ty věci zabírají strašně času a samozřejmě tím, že v tom nejsem jako úplně dobrý, tak ten střih trvá, trvá určitě jako delší dobu než nějakému profíkovi. Takže jsem si říkal, no tak perfektní, tak tady, tady se mi prostě offloadne to, že ten střih dám prostě mimo, No a načeš prostě tím, že mu bylo, já nevím, 13, 14 prostě, tak, tak prostě on nějak jakoby přestal reagovat a když jsem potom jako se píděl, jako tak kdy teda to bude, protože jsem to chtěl, aby to stihnul vlastně do toho prvního desátý, že jo, když jsem měl to výročí, No a on řekl, že prostě ho to přestalo bavit, jako stříhat, že teď začal jako programovat a že ho teď baví programovat, no takže to mě jako úplně sejmulo, prostě říkal jsem si, no tak ty to je prostě šílený, já prostě jako, pak jako všechny hvězdy prostě říkají, že to nemám dělat a že se na to mám vykašlat, takže jenom, že, uh, že jo, na tom bylo závislí moje živobytě, takže jako střihnout jsem to jako nemohl, takže ale každopádně jsme se dohodli s ženou, že prostě do konce roku to, to musím jako ukončit a vlastně začal jsem si hledat práci nebo co budu dělat a, a začal jsem kontaktovat prostě lidi z IT a, a jako chodit různě na pohovory a to, což samozřejmě už mi mozek dávalo zase někam jinam a o to hůř se mi vlastně dělal ten obsah, o to hůř se mi vlastně dělala kreativita a to, když už jsem si jako říkal, ale prostě stejně to jako by a vlastně uh, už jsem byl, už jsem byl v podstatě v nejužším kole, jako v, v jedné firmě kam, kde jako přesně by mi to jako i bavilo a to. A v tu chvíli prostě se stal jako, prostě do dneška si myslím, že to prostě byl zázrak, jako že to jako ne, není ani možný, jako že prostě jako takovéhle věci se prostě jen tak jako nedějí, nebo jako jenom v knížkách, nebo já nevím, jako prostě mě zavolal, zavolal mi Mirek. Respektive on mě nejdřív jenom napsal, mě napsal, myslím, že maila, on mě napsal, že, že koukal na můj kanál a že jako, že, a to jsem zrovna v tu dobu nějak dělal, ty, to začal jsem první díl vlastně od té umělé inteligenci a on mi říkal, že, že ví, jak to s tou umělou inteligencí je, že prostě ty tvůrci, který dělají takovýhle, takovýhle malý obsah, tak, takže vlastně a to mají těžký a že on udělal takový jako program, jako je, jakoby pomoc vlastně tvůrcům, jako jsem já, který jsem je kde, kde on se snaží vlastně převíst ty YouTube videa vlastně do textu pomocí umělé inteligence, protože ten YouTube vlastně v tom vyhledávání není moc dobrý. On vlastně neumí vyhledávat jako pomocí klíčových slov, který se řeknou v tom videu. Byť vlastně Google je jako master vlastně na, na umělou inteligenci, tak tak jako přesto, přesto tohle jako nemá. A já jsem říkal, hele, tak jako já prostě jo, jako nemám co ztratit, že jo. A, no a začali jsme se jako nějak bavit a on jako, uh, on jako prostě říkal, hele, uh, jako proč, proč jako nemám Teslu, nebo jsme se, no, takhle nějak jsme to. A, a jako já jsem to slýchal, a slýchám to i do teď jako uh, častěji, že jo, tuto tu otázku a musím říct, že už jsem trošičku na ní alergický, jako protože Uh, protože vlastně a já jsem mu jako říkal, protože jsme se bavili, že jo, takhle uh, jakoby už uh, víc, že jo, a dopodrobňujíc, takže on věděl třeba, že jo, co já jsem dělal dřív a tohle, já jsem mu říkal, počkej, tak jako, uh, teď, teď já jsem si vlastně tady jako koupil nad tím YouTubem, že jo, a on jako, jak to jako myslíš, já říkám, no tak, uh, jako tak asi víš, jako co jsem dělal a dokážeš si představit, jako kolik jsem vydělával a teď jako rok v podstatě se tady věnuju něčemu, co vlastně jako mi naopak prodělává a nevydělávám, takže když tohle to si hodíš do kalkulačky, tak to jako minimálně Tesla model jako tři standard range jako minimálně jako je, že jo, takže já jsem si vlastně tady pro jako auto, že jo? jo, takže na čeho on jako a řekl, počkej, já jako z čeho teda žiješ, tak jsem mu jako říkal, že z podpory patronů a no a teď máš jako, když máš vlastně třeba to pojištění, že jo, a já říkám, no tak to pojištění, to prostě tam se sice udělali nějaký pojistky, ale jako z toho bylo 10 tisíc, takže z toho je nic. A, tak teď máš ty referály, ne, jako od, od Tesly. Já říkám, no ale to je, za to dostaneš jako jenom, jenom jako kilometry, to jako já z toho nemám žádný peníze jako od Tesly, takže on úplně jako zůstal koukat. No a říkal, no počkej, a tak jako co teda budeš dělat, tak já jsem mu právě říkal, že jako, že chci skončit, že vlastně si hledám práci. A on jako, ne, to takhle nemůžeme nechat, to prostě jako, ty děláš jako content, který jako nikdo jiný nedělá to prostě musíme, musíme ti jako pomoct. Já mám takovou firmu, která, která prostě se zabývá, která se zabývá jako reklamou, ale jako nezajímá nás český trh, my děláme jako celosvětově. No a prostě teď koukám, co bych dělal, do čeho bych šťournul, protože tohle mi jede jakoby, jako takovým samo. Tak, tak, prostě se ti pokusím nějak pomoct, tak já jsem jako říkal, no, nebo jako co, co, mám udělat pro to, aby, aby vlastně jako si, si, to jako nepoložil, já jsem mu říkal, no tak jako za první potřebuju nějakou jistotu, jako že, že, vím, že splatím hypotéky a že prostě jako, že se, to, se, tomu jako můžu věnovat s čistou hlavou, protože ono taky jako věnovat se kreativitě s tím, že jako přij, máte na, v hlavě to, že přijdete v barák, tak jako není úplně jako, jednoduchý, že jo. No tak on říká OK, tak co to pro to je znamená, jako, kolik bys ta potřeboval, no, tak jsem mu řekl, jako, že nějakou částku měsíčně a on, no dobrý, tak my ti to budeme platit, tak si to začni fakturovat. Já úplně jako, OK, dobře. <laughs> no a, a, co bys třeba dál? No, on říká, no furt tady boju prostě s tím, jako s tím, počítačem a prostě to a není to úplně jakoby výkonný a prostě furt mi to zlobí a to. No dobře, tak uh, pořídíme nový počítač, takže jaký bys chtěl, takže jsem si vybral počítač, on mi to normálně proplatil no pak mi vlastně, že pomoh, nebo respektive mi zaplatil prostě designérku, grafičku, že merchandising vlastně díky tomu první na ten Patreon se udělal, udělal se web, udělal se vlastně copywriting, kompletně se předělal vlastně Patreon, a on vlastně, ta, jak on říkal, že nemá co dělat, že chce něco, to tak vlastně On jako single handled jako sám naprogramoval vlastně tu aplikaci, ten stream admin, který používám vlastně, který tady nahoře třeba dělá tyhle ty donaty a tohle a má tu úvodní obrazovku a tu konečnou obrazovku, tak tohle všechno vlastně on napojil na Patreon vlastně tak, že tam nemusím psát ty patrony, že tam sami vlastně se ukazujou, že jo. A tak dále. takže prostě jako pro mě úplně fakt neuvěřitelný a se stalo jako realitou a, a vlastně jako jenom díky němu jsem vlastně to jako pokračoval dělat. Jako kdyby, kdyby on prostě tenkrát se nevozval, tak prostě to už nedělám. To je jako fakt masakr a já bych mu chtěl strašně moc poděkovat, protože opravdu zase jen tak nevidí, no. No a potom jsem vlastně, že vyhlásil to, že si dám jako volno, protože my jsme to celý jako by naplánovali a že předělával se vlastně web, dělali se, dělali se na tom prátem, nebo vlastně vůbec se mi dělal web, já jsem do té doby web neměl, že A tady by mě zajímalo, kdo z vás si všimnul toho easter eggu, že já když jsem tenkrát v tom liveu, končícím vlastně na na, tom, na ty Vánoce, tak jsem uh, tam dal takovýhle jakoby trošku easter egg tesláček.tv, což vlastně jsem jakoby prozrazoval dopředu vlastně ty, tu webovou stránku, která bude, ale vůbec jsem o tom jako nemluvil, tak by mě zajímalo, kdo si toho všimnul. No. A vlastně, že, že zpátky toho 12. 11. No a řešili jsme vlastně taky, a ten web teda vlastně udělal, přičemž web vlastně udělal tak, že taky naprogramoval vlastně to, že si to samo šahá, jak na YouTube, tak na Patreon, takže já vlastně jakmile vydám video, tak ono se to samo, ten, prostě ten software a ta umělá inteligence si vlastně zjistí, že jsem tam něco vydal, samo z toho udělá článek, samo to tam dá tam pneily, prostě a tak dále, takže já se o to nemusím starat. To neskutečná úspora jako času a, a jako perfektní, no? protože samozřejmě potom díky tomu uh, je to taky dohledatelný. Uh, zase, zase, tím, tím Googlem, těma robotama a tak dále. No, a tady bych chtěl právě jako hrozně poděkovat Tomášovi z Autokultu, že, jo, který tady už píše, takže on teda nesnáší, když je nej, tak doufám, že mě nezabije, když jsem tady vytáhnul z videa jeho fotku, že on chce být taková ta šedá eminence, která není nikde vidět. Ale on právě je ten, co mi jako začal říkat, že ty vajíčka nebudou fungovat, že prostě potřebuju takovouhle hmotu že ta hmota jako není úplně levná, to jsou asi pěti kilo za metr čtvereční. No a tak on říkal, že mi to dáno, takže, že, že se jim tam nějaký válej, takže, takže mi dal vlastně tu hmotu. A tě strašně moc děkuju Tomáši, taky vlastně si způsobil to, že, že to můžu dělat a že to můžu dělat v této tý kvalitě. No a právě Pavel, respektive Mirek, když jsme se bavili o tom právě, co jako ještě pro mě může udělat, tak je to, že já jsem říkal, no prostě já nezvládám ten střih, a potřebuju jako střihače, abych se mohl věnovat té kreativě a tohle jako se mi uvolnili ruce. A, a on říkal, hele, tak můj kluk jako by to chtěl dělat, ale nemá jako materiál, je hrozně učenlivý, tak to můžeme minimálně zkusit. Takže uh, jsem říkal: OK, tak uh, pojďme to zkusit. Já jsem si myslel, že. No, takže jeho kluk. Uh, se opravdu to učil a učil se to raketovým tempem, teda jako pořád se jako zlepšoval. Já myslím, že takový jeho masterpiece je to video, kde, je to Hammer proti Tesle. Ale jinak dělal vlastně všechny ty highlighty, to znamená, on si udělal ten systém toho, nějakého jakoby, úvodu toho highlightu, že tam je takový ten sestřih z těch liveů a pak je vlastně jako výstřih z toho liveu. Já jsem mu vždycky po liveu dal jenom jako režii, kterou tu část, který ty části vlastně chci a on to sám, sám to z toho vlastně vystřihal, dal tomu nějaký začátek a nějaký konec. Takže to, to dělal vlastně ty, ty highlighty on všechny. Dělal spousty videí, v podstatě on byl jediný můj stříhač z ze začátku. Teď konce a nedávno dělal Radova Vávru, dělal všechny ty hackingy, ty, ty třeba jako ze, seriálu. Takže taky bych mu chtěl poděkovat moc za jeho práci. Teď je to s ním trošku těžší, protože už jak o, minul covid, tak už chodí do školy všichni fyzicky a už, už nemá tolik času hlavně ve školách se to snaží dohnat, takže je to teď trošku horší. No tak jsem začal dělat na tom, na tom upgradeu studia, což mě jako napadá, že jsem tam zapomněl napočítat, vlastně to jsem si nechal tady dělat desku, desku vlastně to mi taky poradil Tomáš, že je dobrý, aby ta deska měla v sobě dírky, jo, aby byla jako představěná dřevěná deska vlastně před zeď a až teprve na to lepit lepit tu e, jakoby tu folii nebo, nebo prostě to zamezení, e, protože vlastně ten zvuk e, tím stejně nějaký projde, ale ten, co projde třeba tak projde tou dírou, odrazí se od zdi a zase se vrátí a zase vlastně jako znova musí procházet e, tou, e, tou hmotou, takže vlastně dojde jakoby k dvojímu e, slumení. No takže to jsem potom vlastně takhle představil toho Tesláčka 3.0, kde jsem měl pořád ještě teda ten HyperX mikrofon, měl jsem vlastně toho ještě, ještě vlastně to, jakoby notebooka pročko, protože on nedorazil ještě ten Mac, který tenkrát vyprodaný, že jo, takže se musel čekat dlouho. Na ty světla, prostě takový setup jakoby na půl, ale každopádně jsem se vlastně přemístil z toho, jak předtím jsem měl tady studio a nahoře jsem měl pracovnu, takže já jsem, když jsem něco třeba stříhal, tak jsem to stříhal nahoře a když jsem chtěl něco natočit, tak jsem musel jako se běhnout dolů vlastně natočit a zase vyběhnout. Teď to mám vlastně všechno v jedno, mám tady studio i pracovnu zároveň, což je super jednak kvůli efektivitě, že rovnou prostě tady můžu něco stříhat, rovnou si něco natočit, rovnou se koukám prostě a tak dál, ale hlavně je to teda super teď kvůli malýmu, protože jako tam nahoře to ještě šlo, jako když byl malej, malej, jako opravdu malej, že ještě jako jenom les a ještě ani to ne, třeba spal hodně a to, ale teď kon nahoře si to vůbec nedokážu představit, protože e, ten už jako běhá, že ho a tohle a prostě, takže já tady potřebuji mít klid a <áže> tahle ta izolace je teď super na obě dvě strany. <byt -tato> teda, že neslyším, co se děje v baráku a zároveň je dobrý zvuk, no. Takže Tesláček 3.0, tak tam jsem uh, vlastně udělal, udělal investici taky na základě toho, že jsem se bavil uh, vlastně s bitcoinovým kanálem, že jo, a z, ze Standašou a jsem se koukal na jejich vlastně věci, co oni mají ve studiích a prostě všichni říkali stream deck jako je důležitý ale fakt jsem si nedokázal představit, jak moc důležitý je teda opravdu, takže pokud byste někdo začínal, tak fakt říká jako říkají to všichni, já to zopakuju jako opravdu, jestli to myslíte vážně s live streamingem tak ten stream deck je opravdu důležitý a je opravdu dobrý si pořídit tenhle ten jako velký, ten, co má jako hodně těch tlačítek Protože tady můžete vidět, že byť na začátku tady těch tlačítek jsem moc neměl, tak dneska už mi začíná docházet místo. Ne, doufám, že se mi to čeká na to tady. Tak. Dneska už mi začíná docházet místo, protože. Ne, tak. Protože všechny skoro už pozice jsou zabraný, takže opravdu je to o těsnotu. <laughs> Eh, takže eh, doporučím určitě eh, koupit Stream Deck. Eh, další kameru jsem eh, to eh, pořídil, protože tam ta byla blbá, eh, tak jsem doufal, že dražší to vyřeší, což bylo zrovna v době, kdy je covid, eh, takže všechny kamery byly vyprodané. Eh, SSD je disk, jsem si musel pořídit, že na to, jak už se začínali vlastně zvyšovat v objem těch videí a to, abych, abych to měl taky kam nahrávat. Uh, nějaký habík, tady to výučko za mnou, prostě nějaký, nějaký další habík. Takže uh, celkem, uh, celkem taky, tady to nebylo až tak hrozný tenhle ten upgrade, ale taky to něco bylo. Uh, to, co mi asi nejvíc jako pomohlo vlastně v tom Tesláček 3.0, tak bylo opravdu jako probrání to s uh, s vlastně tou jako by holkou, co mi radila jednak vlastně obsahově, ale vůbec jako se jako urovnat myšlenky, jak to chci vlastně s tím, s tím Patreonem a vlastně zjednot, jako a vybrat si, že prostě tlačit jenom jednu, jednu platformu, jo? to zná, všimněte si, že já vlastně od té sláčka 3.0 už vůbec nezmiňuji nějaký YouTube členství, vůbec tam v podstatě nic nedávám, je to jenom jako, jako, benefit, kdo chcete, tak, tak samozřejmě jako můžete tam podporovat, ale vlastně jako nejsou z toho žádný benefity, kromě vlastně toho, že, že máte u sebe ten symbol, že jste, že jste membři a po roce vlastně jste jako nabitá baterka, jo? Ještě mám takový jako malý easter egg po dvou letech. Bylo opravdu hodně, hodně ty. No a takže, takže uh, sjednocení vlastně toho Patreonu, to mi strašně pomohlo vlastně potom, uh, potom Tesláčku 3.0, vlastně tam byl velký příliv patronů, tak to bylo super. Uh, takže určitě bych doporučil tady zase uh, no vidět, to já jsem si říkal, že jsem něco zapomněl, tak tohle je, co jsem zapomněl. No. Uh, tady bych doporučil to, že vlastně každý člověk má jako jinou motivaci, proč vás chce podpořit. Jo někdo vás chce podpořit třeba jenom proto, že, že vás chce jako podpořit za to, že děláte tu práci tak jako tak, čili to je právě proč tam vám to chci podpořit a to, to byl taky důvod, proč jsem si vlastně udělal ty názvy vlastně toho, aby to reflektovalo vlastně to, co to na co je to zaměřený potom další třeba chtějí mít něco víc, než, než mají ostatní jo? to znáte ten prémiový obsah pak další někdo chce být jako blíž tomu tvůrci, takže to je to chci do zákulisí, tam je třeba ten Discord, tam, je, tam jsou ty srazy, prostě jo, je tam, je tam ten, ten, osobnější, osobnější kontakt. A pak zase jsou jako lidi, kteří třeba chtějí jako jednak jedný a to jsou ty producenti, exekutiv producenti, a to zná setkání se osobně volá jako telefonní číslo a třeba vyzkoušení si auta a věci. No, takže to mi jako hodně pomohlo, no. no. pak právě bylo to o tom, že pořád jsem, že pořád jsem se zlobil s těma kamerama, furt, furt to nebylo ono, prostě na ty webkamery ten obraz byl hrozný. takže jsem začal vybírat, jakou, jakou, kameru teda bych vybral, jaký foťák, probíral jsem to zase s různýma sonvakem a probíral jsem to vlastně i s Tomášem, a v podstatě Tomáš mi doporučil, právě z Autokultu mi doporučil právě ten Soňák, že to je jako taková dobrá alternativa, že to je poměrně levný, že to není tak drahý, jako nějaká jako opravdu velká zrcadlovka, ale že ten obraz už to má docela dobrý a má to hlavně, má to ten vlog mod, že jo, má to takový to rozmazání pozadí, má to možnost mít toho, tohohle držáku, který je super v tom, že i takhle, jak to mám, tak si můžu zoomovat, což právě využívám má to nativní vlastně jako full HD a dokonce to umí i 4 i když to není úplně ideální, se to s tím přehřívá a prostě žere to jak blázen. Ale hlavně to má HDMI direct, to znamená, to taky je něco, co je důležitý potom, když byste jako měli tu chtěli používat foták na tyhle ty účely, tak vlastně jde o to, že je potřeba, aby vám to do toho HDMIčka neposílalo Takový ty v okolí toho, toho co máte na displeji, takový ty informace, jako koliká ty snímek to je, prostě jakou máte třeba, jo, prostě to, co vidíte na tom displeji, tak aby se vám to neposílalo do toho HDMIčka, protože by to bylo vidět vlastně v tom streamu, jo. No, takže to byl ten uh, finální upgrade. Takže tady jste pochopili, že to byl Donate uh, od Tibora, to určitě jo. Ale nicméně, ještě nějaký další věci k tomu, třeba, <laughs> takže lepší mikrofon, který mám teď, vlastně Rodečko NT1, k tomu držák, k tomu ještě lepší, protože už jsem měl vlastně toho malého meka, který má jenom vlastně dva konektory, takže jsem potřeboval, jako opravdu, to je jediná nevýhoda teda toho malého meka, že má vlastně jenom dva ty USB-C, takže jsem potřeboval tady opravdu rozmnožit habíky, co to šlo, protože těch konektorů tady mám fakt hodně. Pak jsem si vyměnil vlastně držák na mobil, protože tam ten mi trošičku furt ujíždí, ujížděl, takže tady tenhle ten DJI, ten je fakt super. No takže tohle všechno, tohle to už byl teda trošku větší upgrade. Jak říkám, doufám, že se nekouká moje žena. No a chtěl bych tady jenom poděkovat teda tomu Tiborovi ještě jednou, že, že za to, za vlastně ten donate. Díky moc. Nebo respektive, že mi to koupil teda. No a tady zase teda trošku technická rada. E, vlastně musím si uvědomit, že ty klasické foťáky mají jako je výstup. E, zase třeba tenhle ten soňák má i USB-čkovej, takže šlo by udělat to samý, co s tím telefonem, ale byl by v úplně stejným problému jako s tím jabkem. To znamená, zase by byl rozsynchronizovaný obraz se zvukem. E, takže posílat to přes HDMI, aby to byl čistý obraz, jenomže tady jsme přesně v tom, že je potřeba udělat rozhodnutí, a v podstatě na trhu máme dvě tyhle ty možnosti. Jedno je od toho Black Magic, to znamená, to je ta firma, co dělá to Da Vinci, ty profíci, a nebo vlastně Elgato, což jsou zase profíci, který dělají ty všechny věci pro youtubery, jako jsou tyhle ty různý světla a ten stream deck jo, a takovýhle. Hodně youtuberů používá to Elgato, který umožňuje, jako to dražší, umožňuje vlastně i 4K, který jste mi i taky psali, Uh, jenomže uh, tam je několik ale. Jo, tam je důležitý to, že to Elgato vlastně to, uh, ten obraz posílá vlastně jako pástrů a ten processing uh, musí probíhat vlastně v uh, počítači na to enkodování vlastně do toho systému, aby to zpracovalo to, uh, to obs -ko. Kdežto uh, ten, uh, ten Blackmagic, uh, tak ten to dělá v sobě. Jo, to znamená, on má v sobě hardware. Umí sice jenom jako Full HD, neumí 4K, ale ten hardware je, v so, je má v sobě a nepotřebuje zatěžovat nebo nezatěžuje žádným způsobem ten počítač. Když máte streamera, který hraje počítačové hry, tak je mu to jako skoro jedno, jo, protože ono to zatěžuje teda mimochodem grafiku. Takže tím pádem jako to Elgato je pro něj jako OK. Jenomže pro mě je to OK není, protože samozřejmě ta M1 jako nemá grafiku, která by to podporovala a už takhle jako jsem nechtěl to zatěžovat a hlavně tady to je prostě profi, který potom do budoucna má, má, jako i ten SD nebo ST konektor, to určitě napíše Tomáš. No zkrátka, ukecal mě Tomáš na to teda zase, jako řeknu mu prostě, ale jako dobře, že jsem udělal, si myslím, jako funguje to super. A myslím si, že s tím Elgátem by byly problémy speciálně s tím Macem, na kterýho ještě nejsou na tu M1 -ku. všechny jako drivery, ovladače to obs vlastně tenkrát ještě nebylo, pro, teď už je jako upravený pro tu M1, ale stejně hardwareově ještě úplně jako na max ne, jo. I když teď koncem na nějakých 25% zatížení CPU, takže to se taky jako zlepšilo, dřív to bylo prostě třeba 75, takže když to nebylo ještě optimalizovaný. Takže tohle je jedna důležitá věc, osvětlení osvětlení, tak já jsem vlastně, když jsem začínal to první vlastně studio, jak jsem stavěl, že jo, jak jste tam viděli, jak tam bylo to červený, tak to byl vlastně LED pásek od Philipsu Hjučko, uh, uh, který vlastně se měl zapojený do, do celého systému, co mám jako i v baráku, vlastně někde uh, třeba celý vršek svítíme Hjučkem taky. A uh, Potom je tady možnost vlastně Elgato, který zase říkám, to je to, co dělá ty youtubeři pro ty youtubery, což jsou mimochodem ty dvě světla, které tady vidíte, to kruhový a to obdelníkový, to je taky Elgato. A to má jako jeden zásadní, jednu zásadní výhodu, že se to dá napojit na ten Stream Deck. Ono by asi šlo nějak jako napojit i to hůčko, ale prostě tady to je jakoby total trival, triviál, prostě je to přímo od stejné firmy, máte to napojený. Ale co je daleko zajímavější, tak je to, že to Elgato je levnější než to Philips Hue, ale hlavně svítí jako vohodně líp, jo. Takže zase pokud byste jako zvažovali si pořídit na ten YouTubing, anebo klidně i jako do domácnosti, jo. Akorát jediný je, že zase na druhou stranu to Elgato jako zase v obráceně nemá tak jednoduchý potom rozchodit prostě nějaký vypínač, jo, protože ono se to ovládá přes Wi-Fi, můžete to ovládat třeba z mobilu a tak, takže úplně jako by na domácnosti bych to asi jako zase nedoporučil, ale, ale takhle prostě na ten, na ten streaming je to fakt super a svítí to perfektně jo, takže a, a daleko líp drží ještě to lepidlo, takže v podstatě jako ve všem je lepší než ten Hue a je levnější. No a tady bych chtěl poděkovat Ondrovi Bajerovi, který je můj vlastně vejvalý kolega z Delu, kterýho já jsem tam vlastně dostal, což jakoby podle jeho slov on se mi snaží nějak jakoby vrátit zpátky, tak, takže on mi věnoval tyhle ty světla, takže ty jsou od něj, protože On je takový šílenec, že si za svoje peníze postaví doma studio na to, aby mohl dělat webcasty pro, pro Del, pro, pro, jeho zákazníky a partnery. Takže jenomže zjistil, že to nakonec jako nevyužije tyhle ty věci, tak říkal, si to nechci, takže já to tady využívám, takže děkuju moc Ondro za to. Ale vůbec největší díky Ondro za to, že si se mnou začal dělat jako ty, ten seriál o té fotovoltaice, který mě taky pomohl právě k těm deseti tisícům, protože ta fotovoltaika a ten Vávra byly dva největší boostery na konci, který to vyšvihli k těm desítce a přes ní. Takže ještě jednou díky za to. A jenom připomenu, že už je, už je sestříhaný teď video a ten, tenhle týden bude pokračování. No a přišli sponzoři, vlastně protože jsme tam s Mirkem udělali do toho, do toho, prvního screenu, že do té přihlašovací obrazovky na ten stream, tak tam bylo, můžete se stát sponzorem, a čekali jsme, co bude a opravdu se mi začali vozívat vlastně sami, sami, lidi, respektive tohle jako je taky můj patron, a že teda by se chtěl pobavit o tom, mě nějakým způsobem podpořit. A v podstatě jako si to odepisovat zdaní samozřejmě taky tu podporu. Takže to je ten úsporný balík CZ, kdy si to dneska objednáte, zítra vyzvednete a pozítří vám to doručej. Takže ten vlastně byl můj první sponzor. Následně se přidal Daniel Dorica, taky moc díky dané za sponzorství, který vlastně začal uh, tím autosokem, to zná, to jsou ty ponožky, uh, to jsou ty textilní sněhové řetězy, kde máte ten slevový kód 5% s kódem tesláček 5. A potom, když zima opadla, tak, uh, tak tam jsme dali uh, tyhle ty náplně do pneumatik, což taky je tam 5% sleva. Uh, taky šikovná věc, speciálně u těch aut, který nemají, že jo, uh, uh, nemají rezervu, no a potom uh, teď nejdíl vlastně běží uh, tady ty elektrokola, uh, tam teda žádná sleva není, to už jsem říkal několikrát, že jo, protože je po taková poptávka, že uh, to by byl jako šílenec, kdyby dával ještě slevy, uh, takže, ale nicméně jako dává to smysl, prostě ještě speciálně na elektrokanále. Takže taky díky moc Dané za tvoji podporu sponzorstvím. No pak se mi přidal uh, další střihač, uh, můj patron Vítek Pšánský, uh, který, který stříhal uh, to třeba to ID čtyřku, uh, jak jsem byl uh, vlastně na tom. Uh, jako na tom, na, tom, představení, mimochodem vlastně s autokultem, takže stříhal potom i to, i to, video pro ten autokult, takový to jakoby z behind the scenes. Pak stříhal, to udělal teda moc pěkně, tu Teslou Paříž Praha za nula, takže děkuju moc Vítku a tady musím říct, že tady bylo jako boží to, že víte, jak je ještě ke všemu fanda, jako žere to, a vlastně rozumí tomu, ví, jak já to dělám ty videa, tak v podstatě já jsem nemusel dávat žádnou režii, jako já jsem mu jenom naházel vlastně materiál, co jsem natočil a v podstatě téměř jakoby bez zásahu on to, on to sestříhal, jak kdybych to stříhal já, takže to bylo jako fakt super. Akorát, že teda potom díky covidu a to, tak on neměl potom už čas, takže teď už, už, na to nemá čas. No. No pak v květnu vlastně jsem měl na rozky, že jo, tak jsem vás poprosil o příspěvek na, tohletu, na tuhletu srandu, na ten budík, který má jako většina youtuberů, kde, který je schopný ukazovat různé věci v reálném čase. Takže já tam, mám, já tam, mám, vlastně ten stav toho, těch odběratelů YouTube. Upřímně tohle je něco samozřejmě, co, co opravdu je takový jako jenom když už jako nevíte, co by, protože jako fakt těm narozkám OK, ale jinak, jinak prostě je to šílenost, protože to stojí asi 7 tisíc nebo kolik, už se to nepamatuju, ale a, takže opravdu jako tady to si odkládejte na později, to určitě jako a, není dobrý si počítat na začátku. A jenom takový možná a, zase potom my se k tomu ještě dostaneme k FPSkům, ale je důležitý, je to americký a je to na, jako laděný na 30 fps takže to je potom důležitý, že tím pádem kdybyste chtěli streamovat v 25 tak vám to začne za váma vlastně jakoby uh, trošku prostě blikat, což já jsem z začátku právě streamoval v 25 takže to tam trošku blikalo než jsme tohle to všechno odladili no a to se přesně dostáváme k tomu Multicam, jo, pak jsem, pak jsem, vlastně žádal o na GoPročko, kde jsem chtěl právě na timelapsy a, a na nějaký, jako, aby byla další kamera třeba pro natáčení. Um, takže vlastně, že jo, jako kamera, vlastně iPhone, uh, GoPročko, a vlastně ten soňák, takže už jsem byl schopný natáčet dokonce až na tři kamery a plus vlastně ještě samozřejmě, když jsem ve studiu, tak, tak natáčím jako přes to OBSko, Natáčím vlastně, když třeba něco, jako by ten začátek, konec, že jo? nebo něco k tomu chci říct, tak to dělám vlastně tady ve studiu a to, to natáčím v tom OBSku úplně stejným vlastně nástroji, ve kterým streamuju. No a tady se jako velký ponaučení, že jednak je strašně důležitý, abyste na všech těch zařízení měli stejný FPS. <laughs> to znamená, frames per second, to znamená, aby vlastně vy jste nahrávali stejný počet snímků za sekundu, jo? což já jsem právě neměl a v podstatě na každém zařízení skoro jsem měl jako jiný fps -ko. což ono potom je blbý na to, že když máte hlavně potom třeba nějaký pohyby, když se tam jako něco hejbe, tak to dělá takový to jako nepěkný prostě štrávkování, jo? Jako nevypadá to prostě dobře, jo? tak je důležitý tohleto sladit a trvalo to teda docela dlouho, než jsem to sladil a díky tomu, že mám docela jako hodně natočenýho materiálu, který ještě není pořád jako tak ještě to chvíli trvat bude, než se dostanem jako do stavu, kdy už bude teda všechno sjednocený. No pak je další jako věc, kterou je důležitý, kterou jsem taky jako nevěděl, že vlastně každý to zařízení, jo, speciálně vlastně ten foťák, jo, ten soňák, ta GoPročko, i ten iPhone, to jsou od každý, od výrobce, tak každý má jinak nastavený barvy, takže vy jako defaultně s tím začnete natáčet a pak, pak dáte ty obrazy k sobě a vlastně každý ten obraz je jinak barevný. Což potom samozřejmě není dobrý ve chvíli, kdy jako chcete míchat ty, ty záběry z těch, z těch, kamer, protože vlastně tím pádem je to vidět, jo? že když je tam ten střih, tak najednou si, jako to na vás jako blikne, že, že to najednou svítí jinak, třeba jinak světlo, jiná dynamika toho obrazu a to. Takže tam je samozřejmě jako nejlepší točit jako na, na stejné kamery, jo, aby byly všechny stejné ty kamery, protože aby právě jste tohle nemuseli řešit, protože to jim strašně přikládáte tíhu na tu postprodukci, na, na ten střih a ten střihač prostě se u toho utaví. Takže to je něco, co jako bych taky doporučil teda se tomu vyvarovat. A samozřejmě nehledě na to, že potom jako z těch multikemů je strašná spousta dat. Takže okamžitě jsem se dostal do situace, že jsem prostě z každého natáčení měl najednou prostě stovky gigabajtů nebo desítky gigabajtů až stovky. A to se vůbec nebavím o tom, kdybych to jel ve 4K, což někteří pořád jako tlačíte, že byste to hrozně moc chtěli tak opravdu jako čtyři, teď, teď, jako po všech těch zkušenostech vám můžu říct, že 4K jako nepřijde, dokud nebudu mít třeba jako minimálně tisíc patronů, jako protože 4K by znamenalo jako opravdu navýšení jako takovým způsobem, jako neuvěřitelným způsobem na všech úrovních, jako že by to stálo prostě bambilion, jako jo, protože opravdu jako jednak musíte nakoupit jednak všechny nové jako hardwarey, jednak vlastně musíte nakoupit strašnou spoustu SDček, jednak musíte nakoupit hroznou spoustu jako těch nějakých jako zdrojů napájecích, jednak musíte jako se utavíte se na cloudu, <coughs> jak to vlastně jako by přenášet, uh, střihači vás zabijou, protože musí mít hrozně výkonný uh, systémy na to, no prostě jako fakt, uh, jako 4K je, je prostě jako zatím totálně jako úlet, jako, no, že, uh, a mimochodem jako je velmi diskutabilní, že ta přidaná hodnota toho, zase když ten můj kanál je primárně o tom, o tom, obsahu. No a což samozřejmě všechno potom jde na ten střih, který, který, to samozřejmě všechno zkomplikovává. No takže, když jsem takhle se vrhnul, jakože teda se začalo dařit, že patroni se zvedali, tak jsem si říkal, OK, je na čase to zase někam posunout. Takže jdeme, jdeme vlastně na nějaký multikem, accessories. <coughs> Takže jsem pořídil různé kabely k tomu, aby právě jsem to mohl jako do auta, že na, ten, na tu timelapsu, musel jsem různý uchyty, nějaký taštičky prostě na ty kabely a tak dále. P cloud jsem si pořídil teda, protože to jsem taky jako googlil dost, jaký cloud použít na to sdílení vlastně dat mezi těma stříhači má to, tak jako nejlepší vyšel P cloud z toho pohledu, že to je asi jeden z mála cloudů, který, který to dělá tak, že platíte jako za, za první tu jakoby, nebo jednorázovou platbu, neplatíte vlastně měsíční platby. Já si budu muset jen dojít pro nějaký bombon, že už, už ztrácím hlas. tak jsem zpátky. Omlouvám se, musím tady žužlat. No, takže no, tady jsem upgradeoval na rodečka, protože jsem chtěl začít dělat jako rozhovory víc. A to je jako nový systém toho rode, který má jako ty mikrofony, jsou dva. Tam jsem si teda taky dobře naletěl, což asi víte, a z těch videí, že jo, s Bayerem a, a, i trošku, i trošku vlastně s tím Vávrou, <kým> že to potom nebylo jednoduchý ten zvuk vyladit, protože zase, když ty lidi sedí blízko sobě, tak v, chytají ty mikrofony navzájem a totální peklo to bylo teda pro ty střihače. A, takže zase on, on vak pomohl jako vygooglit Uh, Nějaké jako nastavení, které jsme tam změnili, tak se na to bude jako trošku lepší. Ale obecně uh, to není moc jednoduché. No? no, což uh, bavím se o Onvacoji. <těk> tak ten, uh, jako já jsem původně jsem se s ním chtěl domluvit, uh, že by byl vlastně jako, že, <těk> že, že by pro mě prostě jako střihal Jenomže že ona on na to nemá čas, má svůj kanál, jednak teď nastoupil, nastoupil do školy, ještě jako na vejšku, do Zlína. A, a, jednak je teda jako drahý, protože je to profík, jako, že se tím živí, tak. takže to bych jako ani nedal, a, jako, kdyby, kdyby pro mě dělal jenom bon. Nicméně Onvak se mnou dělal tyhle ty videa třeba, jo, ten zase bylo jich jako trošku víc, ale snažil jsem se jako nějak vypíchnout. Um, takže ten uh, ty řetěz řetězy dělal komplet. Uh, vlastně, že jak natáčel, tak stříhal. Audi e-tron taky komplet natáčel a stříhal. <kly> Tesla Model 3 tam teda jenom natáčel a stříhal to, uh, to Pavel. No a tady jenom právě zase jenom taková ukázka, jak by to jako vypadalo, kdybych si platil nějakého takového jakoby profesionální spolupráci nebo profesionálního člověka na, na, na tu kameru i, i vlastně střih. Tak vlastně ten Ondra, když se mnou dělal to Audinu, tak za to natáčení a za ten střih vlastně, tak mě to stálo 7 tisíc, že to bylo jako víc než, víc, no asi půl den to bylo a, a pak prostě hodiny, hodiny ve střiženě. Tak já jsem samozřejmě se snažil uh, nějak ten obsah jako vytěžit, takže jsem z toho udělal vlastně tři videa, udělal jsem takový teaser, udělal jsem vlastně z toho, První dojem, a pak jsem vlastně udělal live, respektive vlastně live, a z toho byl ten highlight. <kým> um, takže tady tohle jsou uh, moje výdělky vlastně z reklamy uh, z těch videí. Takže ten teaser 27 korun, 33 haléřů. <kým> první dojem 239 korun, 16 haléřů. <kým> ten highlight 180, 168 korun 55 hájařů. Ten live, tam je to trošku lepší, protože tam jsou samozřejmě donaty, takže na live to bylo 18, 1839. No, takže tady asi jako je jasný, že prostě jako dělat to tak, že byste měli jako profi střihače, profika Meramana, tak z té reklamy prostě to jako absolutně nemám šanci vlastně jako uživit. No. Protože vlastně tady v tom, v tom, případě jsem byl ve ztrátě 47, vlastně jsem to dal ze svého vlastně. No a takže potom, co jsem vydal ten live, tak se mi na Patreonu objevil tenhle ten příspěvek od Pepy. Tak to je potom takový jako že si přesně člověk říká, ty vado, to je, to je no. Protože jako já, já ho chápu zase, na druhou stranu, prostě stal jsem jim patronem, protože dělám věci o tesle, Protože dělám třeba překlady vlastně toho Sandyho. A teď najednou prostě já jsem zrovna se to tak sešlo, že jsem vlastně, že tam vyšel ten Apple, že jo, že bylo to Apple Auto, pak byl ten Volkswagen, který byl tak jakoby zajímavý a dlouhý, že jsem dělal dva livy. A pak bylo tohle to Audi, takže vlastně jako za sebou v podstatě měsíc byly vlastně videa bez, bez Tesly. Což taky potom jsem jako viděl v odchodech patronů, že to někteří zmiňovali. Takže pro mě je to taková jako sofina volba. <coughs> A tohle to jako vnímám jako jednu z nejtěžších věcí, jak vlastně jako jak balancovat ten obsah, který dělám, mezi, mezi vlastně jakoby upřednostňováním toho, abych sbíral nový odběratele, abych vlastně jako sbíral a udržoval patrony a, a mezi živákama. Jako balancování toho obsahu je jako asi jedna z nejtěžších věcí, co vnímám na té práci, protože v podstatě jako nikdy se nezavděčíte všem a je to jako o tom prostě to nějak, nějak to balancovat. No. <těk> Takže tady by mě zajímalo, jak to, jak to vnímáte vy. <těk> já jsem si teda už nestihl připravit jako otázky vyloženě, vyloženě jakoby, ono já bych stejně asi ani nechtěl, protože, protože to je spíš taky otevřený. <těk> já to tady rovnou využiju, že poděkuji za donaty, Děkuji moc Dané za podporu. Děkuji moc Pavle za podporu. Děkuji moc Dendo za podporu. A Martin, ahoj, děkuji moc za podporu. Vítku, díky za podporu. Pepo, děkuji moc za tvůj podporu. Meloši, taky děkuji za podporu. A Vítku, já díky za podporu. Na terabajt jabko to, je fakt, to je fakt zbytečný, to bych, do toho bych nešel, to, to je lepší si připlatit jako iCloud. Pak to nepotřebuješ tolik místa. <kly> Díky moc Vláďo za, jo a máš pravdu, to jsem si taky všimnul, že to tam nahlásilo, že máš 14 měsíců. Díky moc Jardo za, za podporu. A podívám se, uh, se, to tady vyčistím a podívám se tady na ty. Jo, takže vládě se dostal k tesle přes SpaceX. Tomáš. Oblíbený plata od vajíček. No, Tomáš byl právě jeden z těch, který mě furt bombardovali, že ty vajíčka nefungují a že s tím musím něco udělat. Ahoj Petře. Jo, ty bys mi jo. Bohužel by to asi úplně nepomohlo. Martin. To je super pře zpověď přerodu amatéra na profíka no nevím jestli úplně ještě bych se asi úplně za profíka neto uh, nedimenzoval, ale snad už nejsem amatér uh, Ty Da Vinci mi pojede na iPad pro M1 ale to nevím čověče Vědě, pokud by musel, musel by být na App Store na ty M1 se spustíš jenom věci z App Store, ne? myslím zatím jo tady zvuk, jasně Já dnes zapijem svrt zvončeka. No jo, jasně, to je pravda, no. A to jsem vlastně zapomněl úplně zmínit, že, že zvoneček je pryč, no. Stream deck nemá shift, snad tvoje tlačítko. Snad o tvoje tlačítko nepůjde. Je o svoje tlačítko, ne, to se nebojím. Ten profi konektory SDI, jo děkuji moc Tomáši, to jsem přesně hledal. Um, ty prostě rád nakupuješ čínský hračky. <laughs> Newáček. <watching. laughs> <laughs> <laughs> jo, jo, už jsme se bavili přes Discord, že Vítek říkal, že by možná zase něco mohl dát, tak, tak super. <laughs> ano, Tibor a Honza, to jsou dva největší zvouni na 4K. <laughs> Vidíš, hele, a tady máš zase od Tomáše, já ti to říkal, že 4K je nesmysl, i když teď nový Macbooky pro... <laughs> no to je pravda, no, ty jsou teda hodně hustý. No, většina lidí kouká na kompu nebo telefonu, Přesně tak, a hlavně to by tady, jako za prvý, by to šlo jedině, kdybych měl Starlink. Jako s tímhle netem to určitě už vůbec ne. A e, taky třeba, jestli se koukáte na kompu na Apple, tak Apple třeba na YouTube vám pustí jenom 2K, jo, tam vůbec 4K nejde. Se schválně podívejte, to mají, nevím, proč to mají nějak jako omezený. E, Mně to vyhovuje, mám jasný, no. Tak se podívám ještě, co jsou tady. Ty, no, to jsem projel. Já vlastně se bavíte spíš mezi sebou. Jo, dobře. Tak kdyby něco tak zase přes téma. No, teď se trošku pověnujeme merči. A to. Taky proto, že jsem dostal pod to první video, nebo na nevím kolikátý video, kde jsem se ptal, když ty playdy se neprodávaly tak, jak jsem čekal, tak jsem dostal tady jednu takovouhle odpověď, on tam bylo jako to víckrát, ale tady to asi vystihuje všechno. Nechci hejtit, ale je na tom, co je na tom triku tak skvělý, krom tvojí obří marže, tak si to podem trošku rozebrat takže první je, že vlastně, když chceme dělat teda ten e-shop, když chcete vlastně teda dělat, dělat, ten merch, tak to musíte mít kde prodávat. Takže tady mi pomohl Pavel Koníř, který mi vlastně kompletně rozchodil vlastně e-shop, celý mi to jako zařídil, nastavil a tak dál, takže normálně Samozřejmě by za to jsem musel platit, já teda za ten e-shop jako takový platím, on to udělal na nějakém Shopify nebo co to je, takže to, to platím, začal jsem to platit, já musím to platit měsíčně mimochodem, takže jsou tam nějaký jako měsíční splátky. Takže Pavle ještě jednou děkuji moc za to, že jsi s tím takhle pomohl. Martin Tobolka, tak ten to zase zkontroloval z ohledu GDPR, to je takový náš auditor, a Mirek Topolář, tak ten mi to zintegroval ze zi stream adminem, že tam byl vidět, že ty, ty trička, jak se, jak se objednávali, že to bylo vidět nahoře, jak je tady donate goal, tak místo toho donate goalu tam bylo vidět. A taky mi tam dal vlastně to, že, že tam šly vlastně ty, že tam šly ty videa těch triček, jo. když jste to objednali, tak vlastně tam na tom, na tom stream adminu tady vylítlo, vylítla ta animace. Což se dostáváme k tomu, že na to, aby tyhle ty animace a tohle mohlo vzniknout, tak jsem si pořídil uh, zelený plátno, nechal jsem si vlastně natočit uh, se od on ty videa a zpracovat, uh, což nebylo úplně levný. Um, no a potřeboval jsem udělat fotky uh, a nechat si to jako nafotit, že aby na tom webu byly profi fotky. Co to taky něco stálo. No potom vůbec celá ta jako administrativa kolem toho už mi začínala přetejkat přes hlavu, takže jsem schánil asistenta a jako nabídnul jsem mi Pepo Matějka, což je syn jednoho z, z mých patronů, že jo? A je taky teda mimochodem můj patron, na kterém s tím začal pomáhat. Mimochodem, jako vždycky, když je to jako bílý, tak ty lidi to dělají zadarmo, jo? To znamená, že jako normálně by se za tohle to jako muselo platit, že jo? jo? Um, Karel Zeman, tak ten mi jako pomohl ty druhý trička, ty, tyhle ty, uh, tenhle ten berlín, sice ne teda jako zadarmo, samozřejmě, protože ty trička něco stojí, ale, ale jako opravdu jako udělal super cenu, ještě mi tam dal slevu, že až jsem si říkal, Marian to je úplně fakt jako skoro zadarmo, no. Takže děkuji moc Karle. A hlavně to udělal úplně jako v rekordním čase, aby se to stihlo do toho berlína. No, a. Už mi to ne to? Jo. No, a jaký je teda ten můj obrovský hrubý zisk na tomhle celém merči? Tak je to minus 8600, to znamená, že jsem ve ztrátě. Takhle, tady jsem to vypsal, kdyby někdo nevěřil. Ono je to prostě o tom, že jakmile se toho merče neprodává jako moc, tak. Tak se to prostě nevyplatí. No. Protože tam jde o to, že máte tam vlastně jako fixní náklady, že jo, to jsme si už vysvětlovali taky tady na tomhle kanále, že máte fixní a pak variabilní náklady. Samozřejmě cena toho trička je variabilní náklad, to znamená, když máte jedno tričko, tak ano, opravdu to tričko je levné a stojí jako jedno tričko. Ale ve chvíli, kdy chcete na to tričko udělat potisk, kdy ho chcete dopravit, kdy prostě máte jako chcete tu cenu dostat někam níž, tak potřebujete se zavázat k tomu, že těch triček odeberete víc. Takže jakoby většinou je to tak, že když si neodeberete, neodeberete 50 triček, tak se s váma jako moc nebaví. Takže takhle to je. No. Když těch triček je málo, tak se to prostě absolutně nevyplatí. A to je právě moje druhá otázka, co teda s merčem, protože byl tady, byly na mě jako dělaný Uh, nátlaky, že to hrozně chcete, ale uh, moc se to neprodává, takže nevím, kde je chyba, jestli jako uh, se to nelíbí ten merch, jestli mám udělat uh, nějaký jinej, uh, nebo v čem je jako problém, no, protože nebo jestli moc často, jestli jsem vlastně udělal jeden kvartál, teď jako další kvartál, zase trička, jestli to mám třeba obměňovat, takže tady bych moc rád zase od vás viděl jako nějaký, nějakou zpětnou vazbu, co by se vám líbilo, nebo jestli se na to mám vyprdnout, prostě dokud jako nebudu mít prostě 100 000 odběratelů. Já samozřejmě tam zase platí takovýto marketingový, že samozřejmě ne každý si to koupí, že jo, takže nějakých těch 5%, nejme tomu, to je už jako luxus, ale třeba 1% to si myslím, že by mohlo být. No a to jsme jako u toho potom toho množství, no. Uh, takže tady bych chtěl poděkovat Zdenkovi za podporu. Díky moc. 4K hmm, na Apple jede už dlouho, respektive šlo vždycky ne v Safari. A teď už je nativní podpora 4K i v Safari. Aha, vidíš, to jsem neskoušel. Díky. Teďka je velmi příjemné nanošení. Mám tři a neltuju. Doufám, že marža byla vysoká. no, tak to jsem tě asi zklamal. Ještě říkám, musí být třeba za pár let, jasně. První si super, druhý měl slovo. No, jasně. No. Tričko s Audinou bych určitě koupil. to by byla frajeřina, to je prodávat na kanálu Tesláček tričko s Audinou, tyjo. Vlastně speciálně, když Audi nám dluží 4,5 tisíce, to je v podstatě. No, takže to se dostáváme k financím, tak jak je to vlastně s financema? Takže já jsem si tady vzal nějaký jako měsíc, konkrétně září, jakoby poslední, jakoby hotovej, abych udělal nějaký jako abyste si udělali nějakou představu. Takže tohle jsou vlastně příjmy z YouTube, kde to je vlastně procentuálně vidíte, co dělá reklama, co dělá YouTube Premium, což teda upřímně řečeno, to mě překvapilo, tam jsem zaznamenal jako velký nárůst, takže je vidět, že hodně z vás jako začíná si platit YouTube Premium. A a že tam z toho vlastně ta, ta částka jakoby roste. A to dřív bylo úplně jako směšný, to byly prostě jako koruny, jako jednotky korun. Um, a jednoznačně je tady vidět, že vlastně z toho YouTubeu největší přínos vlastně jsou donaty a členství. Jo? A je to vlastně víc než 50%, že tady vidíte. Podporovatelé, pak sponzoři je nějaká jedna třetina a dvě třetiny vlastně jsou Patreon. Takže asi z toho začínáte tušit, že když tohle celý potom dáme vlastně dohromady, tak reklama a premium tak to je nějakých 9% z příjmu a celý zbytek jsou vlastně vaše příspěvky. Jo, takže opravdu jako pokud bych měl vlastně žít jenom z reklamy a z prémia, tak by to vlastně vůbec nebylo možné. Nebo to by nebylo možné nejenom žít, ale nebylo by možné z toho ani jako uživit tady nějaký náklad běžný jako poměrně. Co se týká nákladů, tak tam samozřejmě nejvíc dělá ten, ty, ty střihové věci, to natáčení, prostě ty kamery a tohle pak něco zaberou takový ty poplatky jako různé cloudy, internety a tak. A teď mi tam do toho leze nějaký ty věci kolem toho merče, což právě je ta otázka na to, že jestli teda jako nemám mít merč, tak bych to asi měl kilnout, jako ty, ten e-shop a tohle, kde musím platit nějaký měsíční poplatky. A pak něco zabere cestování. <kly> a protože jako na nějaký natáčení a podobně. No že co to vlastně je, třeba to natáčení, tak uh, typicky třeba teď, jak bylo to IAA Auto Show, tak tam jenom vlastně hotel uh, mě vyšel vlastně na pět tisíc uh, na ty dva dny. A uh, když jsem dělal ten live, tak z toho bylo vlastně nějakých 900. A potom, potom vlastně ten z toho byla reportáž, a z toho je 350 korun vlastně na, na tržbách jako za, za reklamu. Akorát, že vlastně to video mi, mi musel se stříhat vlastně, že mi, mi stříhal to mi stálo tisícovku, takže vlastně jako minus, minus 600, nebo teda minus 6000, ale v podstatě jakoby ty videa my dejme tomu ten střih mi třeba zaplatili. Ale samozřejmě jako nemůžu se na to koukat, jako že to je nějaká ztráta. My jsme si tam prostě udělali jako výlet, že jo. Ale ono to taky nebylo jenom těch pět tisíc, že jo. Samozřejmě jsme tam jedli, že jo, a to. Takže, no, ale jak říkám, no, je to prostě taky jako výlet. Ale samozřejmě zase je pro mě jako důležitá zpětná vazba, jestli jako takové věci vás jako zajímají, jo. Když se třeba někam takhle dostanu, Uh, tak uh, jestli vás jako zajímá vlastně ta reportáž potom z toho místa, vlastně uh, třeba ty auta a tak dál, jo, protože v finále je to vlastně z vašich peněz, takže uh, a jako speciálně to zahraničí není úplně levný, jo. Um, opravdu já si to všechno platím sám, žádná jako automobilka mě někam jako nezve, takže, uh, a nic mi neplatí, takže, uh, takže je to jenom čistě z vašich peněz se podívám do... Co dělá v nějakých dropech, že bys udělal návky a jednou ze 6 měsíců třeba drop, kdybys to distribuoval, nebo podle toho, kdyby to bylo finančně už zajímavé. No, to jsem... Tak jako v podstatě to takhle jako jsem udělal takhle, ten drop jsem udělal vlastně ten plét, že jo. byl takhle udělaný na ten Berlín jsem díky tomu, že se tam mělo jet a že se pořád jako nevědělo, jestli tam teda bude moci jet víc lidí nebo ne, tak tam jsem prostě jako zariskoval a objednal jsem nějaký dopředu, no. Což teda byla největší chyba, jako kterou jsem asi udělal, no, protože to tričko jako se neprodalo zatím ani jedno, jako, takže to je jako je masakr, No a když jsem, když jsem vlastně objednával ten plét, tak, nebo když byl ten plét, tak se lidi ptali, jako kdy už to bude. Takže jako jo, on ten drop jde, ale jako jde udělat třeba v rámci jako kvartálu, ale určitě ne jako díl, protože jako dílech tři měsíce určitě lidi nebudou čekat na to, aby měli tričko. na takto poměrně malým ka kanálu dělat merch s nějakým krátkodobým událostem Play Berlin se nemůže vyplatit, jedině, něco obecnějšího. Jo, jasný, OK. Vždycky nějaký limit série, prostě nabídky, které by se už nikdy neopakovaly, nikdy stejný design prostě s tím. No teď tak to, to, naprosto souhlasím, Vítku, a to je to, co, to, co vlastně dělám, že jo. Co za to dal vejce do tohohle rozpočtu? <laughs> jo, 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 to chápu, že u tebe je to ještě úplně něco jiného, že ty máš jako celý štáb, ty jo, máš prostě úplně jiný level, že Je to tak. Ale ty taky spolupracuješ s těmi automobilkami zase na druhou stranu. Raz za rok nějaký autosalon stačí. My jsme viděli, jak si vyjde konkurenci a Tesly. <laughs> Dobrý. No, a ten byl až škvělý. Mně se tady nelíbí. A hodně lidí asi taky nepochopilo, co si tím myslel. Asi možná. No, asi jo, no. <laughs> tady předpokládám, že se připojil nějaký můj student, asi z vejšky, ne? Když tak zdravím teda. Reportáže jsou super, trička nic moc, hlavně Berlín. Hmm. Tak to se mi prostě nepovedlo. Je to taky zkušenost. <laughs> ok, tak <laughs> to se <sebra. laughs> Dobře, dobře. <clears throat> no, takže teď ten tým. Uh, takže stříhači, uh, tak jak jsem říkal, Pavel Topolář, ten pořád jako je teda stříhač, ale... Uh, jak jsem říkal, že teď to má těžký, teď jako uh, prostě má to hodně ve škole, že zvládá jako maximálně jedno, jedno, video týdně a to ani uh, to někdy ne. Uh, Jonathan Sečka, tak to je teďkon vlastně můj hlavní střihač, ten to teďkon dělá nejvíc. Uh, taky teda jako při škole, ale ten to nějak zvládá. Doufám, že se nekoukne jeho učitelky ten jako asi takový nejlepší tak Renault Zoe, ale dělal toho fakt jako mraky, takže dělá třeba celý ty série, vlastně ty fotovoltaiky dělá on <těk> a teďko nově zkouším tady uh, s Lukášem uh, Hohausem jsem navázal uh, ten třeba dělal to Horvina a právě dělal to Auto Show um, takže to bylo jako dobrý, musím říct, že se mi docela líbí, jak to dělá. Uh, líbí se mi, že tam dává ze začátku takový by mini, mini se střih, to nejdůležitější, co se stalo v tom videu, to je fakt jako super. Takže schválně jako řekněte, co se vám líbilo. A teď nově ještě jsem navázal spolupráci s Danielem Olahem, uh, který vlastně takon první video udělal Feng. Uh, tak uh, uvidíme. Uh, zase, můžete dát zpětnou vazbu kamera, tak tady jakoby jsem říkal, že natáčel jsem něco s dvakem, konkrétně třeba i teď ten první model Y. No, tak je, můžete si všimnout, že když je tam jako ten profi kameraman, tak vlastně rovnou vám tam i udělá jako profi náhledovku, což je třeba něco, s čím trošku taky bojuju, když si speciálně, když si to točím sám, tak sám sobě dělat potom náhledovky, hlavně na to jako myslet. Je něco, s čím jako bojuju. Pavla Vaňková, tu patroni znají, že s tou jsem natáčel video, jak, jak vlastně měl první svezení v Tesle. Tak s tou jsme natáčeli toho Hamra, tam, tam bylo jako hodně kamer. A tam mi dělala vlastně třeba to focení těch triček a pak mi ještě dělala taky nějaký bíroly pro Hondu. No a Patrik Pekola, což je můj patron, tak ten s tím jsem vlastně natáčel třeba věci do Zoe, otevření Superchargeru v Budějovicích a byli jsme spolu jako v tom Berlíně na tom Gigafestu. No. <těk> Tady právě jako <těk> se mi třeba ozval Onvak, jako že proč jsem jako nevzal jeho do toho Berlína, tak ono jako ve chvíli, kdy, kdy jako, tam, <těk> tam jedete na dva dny a Uh, máte někomu platit jako 500 na hodinu, nebo prostě tam jede někdo, kdo jako jenom za to, že se tam vůbec dostane, uh, to, to s váma tam všechno absolvuje, že jo, tak uh, to je potom docela jednoduchá volba, že jo. <laughs> um, takže takže Pat, Patrik vlastně uh, na tom trošku takhle vydělal a já taky, takže byl to takový win-win. Uh, uh, myslím si, že dobrá práce že tam materiálu je opravdu na, že to dobře bylo udělané. No tak do to všechno platí teda, když jako asi z toho vidíte, že, že jsou tady jako hodně, hodně jako by nákladů, ale, ale, ty příjmy tam jako v podstatě moc jako by nejsou z těch reklam, takže ano, platí to prostě všechno patroni a ty přispěvatelé, takže exekutiv producent Vašek Bašek, díky moc Vašku, který má svoji e-půjčovnu. Kamel Fabián, který si teď užívá někde v Ázii, ty jo, teploučka. Přesto je exekutiv producent. A pak velmi záhadná osoba, Martin Kavulok. Martine, jestli to posloucháš nebo uvidíš, moc rád bych, pokud by ses ozval, kontaktoval jsem tě vlastně přes přes Patreon, zatím jako bez odezvy. Jsem strašně moc rád, že mě podporuješ na té nejvyšší úrovni a přesto se ještě ani nefosval, ani jsme se spolu ne, ne, nemluvili, ani po telefonu, ani jsme se neviděli. Takže určitě budu rád se s tebou poznám, ale každopádně díky moc za podporu. No, první producent vůbec tohohle show, Jaro Dobiaš, díky moc Jaro za tvoji podporu. Pepa Matějka, bývalý majitel CZC, taky díky moc za podporu jako producent. Mirek Topolář, taky je ještě k tomu všemu, co pro mě udělal, tak je producent. Pavel Koníř je taky producent, děkuji moc Pavle. Martin Tobolka, producent, děkuji moc Martine, Pavel Šimek, taky producent. A Daniel Dorica ještě k tomu, že je sponzor, tak ještě soukromně vlastně platí uh, producenta, <laughs> takže fakt díky moc, Dane. No a Michal Hruška, ten dává možná největší oběč, to je svoje auto, uh, takže ta je ta modrá Tesla, to je jeho, uh, tady spolu uh, jsme připravovali jídlo pro pro uh, VIP uh, setkání producentů, který doufám, že jsme si všichni jako užili. Bylo to super. Uh, trošku jsem zariskoval a pozval jsem je všechny ke mně domů. A uh, vlastně všechno, všechno jídlo jsem dělal já, nebo jakoby s pomocí Michala teda. Ale bylo to opravdu hodně, <laughs> hodně a hodně, hodně starostí. Ale příště už to musím udělat spodě, protože se pak jako kolem toho lítám a nemůžu se vám tolik věnovat. Takže ale bylo super, že jsme se viděli a já chtěl bych poděkovat nově, že tam vzal to kolo elektro, který jsme si všichni vyzkoušeli a bylo to fakt boží. Teda. No a samozřejmě všem patronům v zákulisí bych chtěl poděkovat a, a vůbec všem ostatním patronům a donátorům, který vlastně přispívají na to, že tenhle ten kanál vůbec může fungovat, protože, jak vidíte, tak bez vás by to prostě nešlo. Jako opravdu z reklamy, z reklamy mi to ne, jako absolutně bych, bych vlastně tohle nemohl provozovat. Takže pokud se koukáte rádi na můj kanál a ještě ne, nějakým způsobem nepodporujete, a myslíte, že bych si to nějakým způsobem zasloužil za to, co pro vás dělám? Tak budu velmi rád, pokud tak uděláte. Jsou tady tyhle ty úrovně, ale samozřejmě není to povinnost. No, takže, jak mě kontaktovat? Nejlíp na Discord, tam jsem v podstatě furt, už to už manželku štve, <laughs> kde máme jako místnost i pro pro všechny, ale pak je tam jako uzavřená oblast, která je vlastně pro, která je jenom pro právě vinaře, nebo respektive chci do zákulisí, nebo samozřejmě přes mail, nebo přes Twitter. Chtěl bych upozornit, že zítra bude ten normální live, na který jste zvyklí, kde budeme mít novinky jako elektromobility Mobility z Tesla, ale hlavně budeme mít vlastně earnings call, který budu Snažit zase překl překládat. Uh, takže od 10. si dáme ten live a od uh, 23.30 bude potom uh, živák vlastně z uh, Tesly. No, tak můžeme začít. Perfekt. Já se podívám na to, na komentáře. A můžu si tady nalít víno, protože to, co jsem si všechno tady dva dny připravoval, tak už mám za sebou. Jo, počkat, ještě jsem vlastně jednu chtěl. takže pijeme, nebo já teda, <laughs> jo, nějaký červený, dobrý. Um, nevím, odkud jsem ho dostal, nebo já jsem ho koupil ve Francii. Ale vypadá dobře. Já jsem koukal, že Jonatán je to. Jonatán je online, takže ahoj Jonatáne. Mimochodem, on taky střihal tady tohleto uh, uh, tři roky, a fakt se mu to povedlo, jako udělal to úplně téměř tak, jak jsem si to představoval a jako udělat něco, jak já si představuju, není úplně jednoduchý, já jsem strašně na tohle to hroznej, že mám něco v hlavě a prostě to, ale fakt to udělal jako nejblíž, jak to šlo a jako moc dobrý, fakt díky moci Natáne. Super. Hmm. A, takže jenom jako, ano, to, to můj internet by to fakt nedal. Bude tričko s paní Tesláčkovou? <laughs> co myslíš, co jako? To, to mi nějak popiš teda. <laughs> Ježiši Maria. Ano, tričko s paní Tesláčkovou. <laughs> ty vado. Chlapi. Co to? A být, ty tak to jí musím, to jí musím říct, jo. Kamil je tady, nazdar Kamile. Já jsem neviděl, že by něco napsal. Jo, to bylo možná reakce na, na tu fotku asi. Uh, Radku, jo, dobře, jsem, já jsem takový, no, já jsem takový otevřený. Uh, máma vždycky říkala, že to, že není to úplně dobrý, ale já si prostě myslím, že s pravdou se nejdál dojde, jak se říká. Uh, hlavně ne v hospodě, u vás ve vesnici, hele, že bys to tady znal, balů, uh, ale u nás ve vesnici zrovna jako v té hospodě je dost místa, teda, ale samozřejmě teda, jako ta kuchyň není úplně jako z nejlepších, to přiznávám. Ale Um, no. <laughs> Děláš to dobře. Díky tobě i patronům. O, děkuji a patroni určitě děkuju taky. Díky moc, Jardo, za podporu. Nejlepší jsou zoompory. No, to je pravda. Akorát musíme nějak vymyslet, jak tebe trošku kročit, <laughs> abys dostal, aby, dostali ostatní taky šanci něco říct, jo, <laughs> Vláďo. <laughs> Ale jo, jako musím říct, že jsem nečekal, že když jsem to jako, když mě to napadlo, ten koncept v covidu, že jsem sliboval, že jo, na Patreonu slibu, že budou nějaký srazy a vlastně jako nebyly, že jo. Tak mě napadla ta zumpora a docela mě překvapilo, jak se to jako chytlo. Ale nejlepší je, to, že vlastně jsem mám odpozorovaný, že trvá minimálně hodinu, než se jako rozmluvíte, že to, že to začne jako nějak už trošku, trošku jako jet, no. Že opravdu je důležitý, aby ta zumpoda byla jako minimálně hodinu, nebo respektive tak dvě, no. Aby to jako stálo za to. <laughs> ty seš taky démon, ty. Um, <clears throat> Martina, díky za podporu. Zumpoda je s vámi, sranda chalani, pozdravujem všetkých, doufám, že v sobotu se uvidíme. Jo, to bych jenom chtěl taky připomenout, že určitě já to budu ještě připomínat na liveu zítra ale určitě eh, povinně všichni jako Ecofest jako nebo Electrofest eh, v Hřimově potřebujeme breaknout rekord a ideálně, kdo můžete, jak se přihlašte na, na závody, jo? Já už jsem se přihlásil taky, pojedeme s celou rodinou, že na to ještě neví. <laughs> ještě nikdy jsem nejel rally, takže pro mě to bude premiéra, takže nevím, na co mě čeká, ale uvidíme. A díky moc, Ondro, za podporu. Jonatán, um, Jonathan, ahoj, koukám od začátku. Jo, od začátku kouká, hele, vidíš, to je dobrý. Super. Uh, Jonatán, je fakt dobrá práce, vidíš, máš tady už fanoušky. Um, Dušan Doležal, zdravím Ondro, pánové a dámy, jsem někdy kritický, ale přesto stále hrdý patron. <laughs> jedem, jedem, na 20 000 odběratelů a další patrony. <laughs> o, oh, děkuji vám, Dušane. A uh, co jsem já kreativec? <laughs> OK. Uh, no, vidíš, tady ti poděkoval. Uh, Vyber si varianta A je tričko s fotkou, varianta B jsou fotky paní Tesláčko je... <laughs> Předpokládám, že to je... Maria. Já fakt doufám, že se na to žena nebude koukat. Předpokládám, že tohle je otázka, kterou chceš položit ovci, že jo? <laughs> B. Hele, Bajoch je tady taky. Ondro, děkuju moc za podporu, tyjo. ty jo. Ty, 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 fakt díky, tyjo. Jsem červený, tyjo. ty jo, úplně červenám, ty jo. Mi tady věnuješ, ty jo, tady světla, ještě mi to, ještě mi tady uh, spolu děláme fotovoltaiku a to, díky moc. Um... Založíme si na vypojeně. No, ale ono to fakt, fakt není, já ten Starlink mám teda objednat mimochodem, ale fakt to není jenom o Starlinku, no. Jako na live už vůbec, to prostě na to, abyste se tady koukali na každý můj bedjar, to je úplně nesmysl. A, a jako natáčet potom venku to prostě už fakt by muselo být jako na štáb, jako. Já si myslím, Tomáši, jako Autokult natáčíte ve 4K. <laughs> jo, z levína. Aha, OK. Tak jo, díky moc za podporu. Vládě mám v plánu jet ale měla bych manželka, jo, jo, to, ale to je po operaci, takže nejde, pojedu nespíš se synem. Aha, OK, tak kruv že to bude všechno dobrý. Jo, díky moc, že se líbilo. no počkej, já jenom doufám, že to tak jako jmenuje. Jakože to nebude jako fyzický rally, že se bude jako nějak závodit nebo něco, ne? Nebo jako... Tak vždycky ty eco rally byly o tom, že se jelo na spotřebu, to jo. Jestli se bude závodit jako na čas, tak to mě žena zabije, jako to by mě zabila i bez Kubíka a s Kubíkem. tak jako aspoň dojedem poslední, no. Tak já bych měl mít jedničku startovací číslo, tak to bude takový jako aspoň vtipný, že jednička dojde poslední. Marku, díky za podporu. Jak říkám, dneska to není jako typický live, ten bude zejtra. jo, Takže zítra budeš mít věci odhasle. <laughs> to máš neraz, když se opakováš, říká kníževu. <laughs> Jedeme Full HD. Někde to mrzí, jsou nějaké na nadčasové věci, jako třeba krásní veteráni. Ježíš Maria. Ale Davide, Starlink, jako ono drahý. Jako co to je drahý, no? Jako ve chvíli, když seš někdo, kdo se tím živí, jako já, a seš závislej na tom internetu, který je tady na. No. Tak, a to mám dva. Tak jako, co to je drahý, no? Jako, mně to zase až tak jako drahý nepřijde na to, že budu mít jako superovou rychlost a hlavně třeba speciálně, když si budu potřebovat ze stříhačama jako vyměnit videa, což <kým> teď je prostě jako totální voser prostě jeden čekáme na druhýho, než se to jako uploadne, downloadne a podobně, tak to je pro mě jako docela důležitý. A další věc je, že pokud by mi šlo, což mám trošku slíbený, že by mělo jít vlastně s tím cestovat, tak to je další věc, jako ty prostě potom nemusíš řešit roaming, že jo. Můžu, můžu, prostě dělat livestream odkudkoliv z celého světa, jako nejenom prostě z Evropy, ale z celého světa, to je úplně pecka. Což za prvý, samozřejmě super na Ukrajinu, i když tam zrovna to pro mě není, tak jako stěžení, že na Ukrajině mám za 40 korun, co za 40 hřiven, za 30 korun měsíčně mám unlimited internet, takže tam mě to zrovna až tolik netrápí, ale, ale jinde, no. Uh, ty bude se jezdit na spotřebu načo? No hele, jako upřímně, to je pravda, e, tohle je jediný, co mi jako právě, proto jsem nikdy žádný to rally nejel, protože mě tohle to úplně jako totálně drtí a hlavně vůbec jako nechápu, co na tom je, jako jezdit na spotřebu <kým> dneska, když je naopak potřeba prostě dokázat, že ty elektroauta už jako jsou úplně nahraditelný, že? David, na těch 10 000 odběratelů děkuji moc. Vláďa, děkuji moc za podporu. <tějí> ty, ty bore, ty jsi fakt démon, ty. Bývaní na dědině je drahé, Dom jsem si koupil za 200 000 eur a optika k němu stála 50. <laughs> Předpokládám, že to musíš jako 50 tisíc jako eur, jo? <laughs> to si ale teda zave do celé vesnice, ne? No, Uh, tak jako já to tady můžu rvát uh, s větším datovým tokem i jako tady z toho objezka, ale je otázka, co, co mi z toho udělá YouTube, no. Mám vyskušen, že ideální minimum pro práci s videem je duplexní 100 megabit pro přenosy materiálu. Pro stream stačí v podě 10. No, což, což jako teďko mám, no. Jo, vidíte, já jsem vlastně chtěl když už jsme u toho povodhalování, vlastně uh, povodhalování toho uh, zákulisí, tak jsem chtěl právě ukázat, abyste viděli, jak to tady vidím já. <kly> Tak, co tady připravil. Takže tohle je to, co naprogramoval Míra sám. A takhle to tady vypadá, to znamená, to je jakoby ten design toho stream deku. Tady, tady mám vlastně celý ten chat, kde je tady zapnutý autoscope, takže když mi něco napíšete, tak ono se mi to samo jakoby poposune. Uh, jakmile jsem na něco odpověděl nebo na to reagoval, tak to také zešediví. A tady, tady jsou právě uh, ty uh, ty témata. Takže třeba tady, když jich je takhle víc, jo, tak uh, můžu tady... Jasně, byl jsem tady mimo. Jo, OK. <těk> no, takže tady třeba věci, co jsem odpovídal, tak si tady můžu takhle jakoby schovat. Tím si to takhle můžu profiltrovat. Jo, takže teď tady mám, uh, jo, tady třeba už mám zase to, co jsem to a tady máme, uh, díky moc Jirko za podporu, takže já když to takhle zmášnu, tak to tady vyjede. Uh, díky moc uh, Vítku uh, za podporu. <laughs> Na minutu střihu od odvaka. <laughs> no tak minuta ne, uh, to zase ne, ale... <laughs> Ale nějakých 10 minut, 15. Ono mm. no je to o tom být na nějaký, nějaký čas na správném místě? Asi jo, no. To máš vymakaný. Já jsem tento rok radši viděl svoje svoje studio jako Tesla Berlin. Děkujem. Oh. Jako to myslíš vážně, no, jo? ty jo, ty bore. To je teda síla. Dobře, no, tyjo, tak to teda... To si vážím toho teda. To pro mě ten Berlin byl teda nejvíc, no. Musím říct, že Mimochodem, ty kolik je? Ty vada, to už je tolik, jo. Ty to jsem se nějak zakecal, ty jsem se chtěl podívat, jak jsme na tom s akciemi. Jak jsme skončili s akciemi. 763, trošku to kleslo. 863, teda trošku to kleslo. No tak z tohohle, pohledu, z tohohle pohledu, máš pravdu teda. <laughs> to je ono. Tak příště můžeš natáčet u nás, má ty na koukat, jo. Hele, ty, jsi mě, ty jsi, mě, k vám zval, a když jsem pak řekl teda, že bych někdy přišel, tak si jako říkal, že zase to nejde, že to máte nějak... Předělaný na tu českou televizi, nebo co, tak jak to teda je? Tak můžu přijít, nebo co? Akce jsou moc nahoře. Ty moje prodaný kalopce jsou v červených. Rostlo to rychleji, než jsem myslel. <laughs> Marče je strašně důležitý design. Musí být takový, aby se s ním lidé dokázali stotožnit a chytil je za srdce. Zvláště pokud se jedná o trička, která budou nosit na sobě. Hmm, to máš pravdu. Mimochodem, to se dostáváme k věci, kterou jsem taky zapomněl, a to je tým. Hiring. Hledám grafika. Hledám grafika, jako fakt, to bych asi potřeboval nejvíc, Uh, prostě někoho, ale fakt jako uh, bych jako uvítal, pokud by to byl nějaký prostě zkušený grafik, uh, ne asi úplně nějaký student nebo něco, prostě fakt bych chtěl jako hotového člověka, uh, protože grafiku, to je něco, s čím jako nejvíc bojuju a přesně ty trička. Jako pokud by někdo chtěl vlastně jako uh, se se mnou spojit jako na ten, na ten merch s těma tričkama, tak to by bylo super, protože já mám jako nápady ne, teda vždycky se pochopí, jak je vidět u toho, u toho, Berlína, protože mě se tohle prostě strašně líbí, já nevím, no, tak jsem prostě ufon, no. Tak třeba, třeba se to, ten Cybertruck taky nebude prodávat ne, jako tohle tričko. Prostě tohle je jako Y, že jo, to je Y, to je ten model Y, který se v tom Berlíně vyrábí, jo. A tady to je pivo, který se Dodává při Oktoberfestu, který kvůli covidu je zrušený, a místo něho jsme jeli do Berlína. Tak proto je tady Oktoberfest, proto je tady to datum toho Berlína. proto je tady vlastně to, že je to Y, je to jako Pohár, je tam vlastně to pivo vevnitř jo, z toho Oktoberfestu a celý je to v barvách, které jsou vlastně německá státní vlajka. Prostě. No Tak přišlo mě to. Jako úplně geniální nápad, jak spojit všechno dohromady. <laughs> Je to tričko jenom pro mě. Tak jsem si koupil za Bůra trička a budu je nosit do konce života. Moc fandím a děkuji za tu so skvělou práci. Díky moc, Václave. Ojí, teď jsem smazal nějaký autokult. No museli bychom překvapat studio, protože to je. Jo, museli bychom překopat studio, proč je to, ale podcast není problém. No ty vado, tak jako na podcast to můžu nahrávat tady, ty vado. <laughs> Merch v příště potisky jedna strana je to levnější, no to máš pravdu. Ale zase to není tak super, no. No, Vláďo, určitě mi to stačí na srazu, ale prosím tě, já potřebuju někoho, kdo to, je, koho to bude bavit a kdo to, jako kdo rozumí tomu mému obsahu, jako kdo to prostě rozumí tomu, jak já to dělám, no, ideálně. Aha, koukám, že už jsi mi napsal i zprávu. Ježišmarja, ty. To, to máš si posílá něco z politiky. Mimochodem, to se mi tady líbilo někde, někde tam někdo něco napsal ano a Tomáš napsal ano ne. Jo, tady. Ano už ne. Tak to naštěstí už jako snad nebude, no. To je Y. Aha, ježišmarja. Ne. Ten plec se poved. No, to jo, no. Ondro, chápu, že problém použít loga Tesly, zkus ale zjistit zájem třeba o tričko s nápisem sexy. Hele, víš, co je nejlepší? <kly> on jako legislativní problém to není, jo. Uh, Tesla totiž uh, jako je... Ta vlastně neplatí neplatí vlastně youtuberům a influencerům ani korunu, jo. Ale nejde po nich, pokud jako využívají vlastně ten jej, její brand, jo. To znamená, proto já třeba můžu používat Tesláček Fond, mám logo, který je podobný Tesle a prostě nikdo po mně nejde, jo. U triček je to ale trošku jako problém v tom, že třeba v zahraničí se to docela jako používá. Jenomže tady jsme v Čechách a mě začíná štvát ta situace kolem Tesla Owners Clubu, kolem těch různých asociací a prostě jak se různě někdo nemá rád, někdo se má rád, někdo se nesnáší a to a začíná to na mě působit tak, že já kdybych prostě uh, udělal tričko, jakože já bych jako chtěl udělat trička super, prostě teslácký, který jako by byly boží. Jenomže prostě bojím se, že by tady byli lidi, kteří mě nemají rádi a prostě na schvál by to jako začali řešit na Tesle. A tam jde o to, že uh, prostě nějaká jako speciálně tes, jako Česká republika je Tesla úplně uprt. Jo, to je to samé jak v Dellu, prostě v Dellu taky jako tady prostě když někdo si udělal jeden náš jeden jako poměrně jako velký a věrný part partner jako Dellu si udělal prostě webovou stránku, která se jmenovala Del Del Point, jako jo, což prostě, že jo, <laughs> jako je super, ano, jako dobrý ty jo, podporuješ Dell, ale jako samozřejmě využíváš jako prostě to, že hned se vyhodíš v, v Sarčích a tak a prostě využíváš ten brand. Ale my jako prostě Česká pobočka jsme to tolerovali. Ale uh, jako tím, že to prostě ta Česká republika je každýmu, každému že, uzadku tím, že jsme prostě 0,5% prostě uh, celého světa, 1% Evropy, tak uh, třeba v Delu to takhle bylo teda jakoby uh, jinak to bude určitě ještě jiný ty procenta, uh, tak, uh, tak prostě to nikdo neřešil, že jo. Až potom někdo si najmul nějakou agenturu a která si tam hodila nějaký search a prostě tak to tam vyskočilo, jak jsme to s ním museli řešit, ale, ale myslím si, že Tesla rozhodně to je poslední, co teď řeší, jo. Ale do té doby, než někdo to nabonzuje, začne říkat, hele, prostě tady tenhle ten dělá tohle, Jo, takže prostě jsme v Čechách, kde se závidí a kde se prostě jako dělají takovýhle sviňárny, takže já tohle jako rozhodně nemám zapotřebí, prostě aby po mně jako Tesla šla, jo. Už dost na to, že se mi dostalo, že prostě současný šéf Tesly jako prej nemá rád youtubery a kvůli tomu mě tam jako nepozval dovnitř, což mi přijde jako zajímavý. Uh, nicméně prostě je to tak, no, takže jako nehodlám tady jako provokovat Hada No. Na mě je moc těch easter eggů na tričku a <laughs> někdy člověče hledáš vejce i tam, kde nejsou. <laughs> je to Bubu Baba. Umí skvěle a sice ještě. Jo takhle, to je asi ten. Ale Honza píše něco, určitě udělej nejprv hlasování, aby jsme design schválili. <laughs> to je dobrý nápad, no vidíš čověče, to je dobrý nápad. Zrovna to učím na vejšce, že nejdřív si máme, no vidíš. Současný šéf Tesly ale nemyslí Ilon. <laughs> ne, to nemyslím, myslím v Čechách. Um... <laughs> ale jednou se s, uh... <laughs> s Elonem bavil. Díky za pěkný večer, jo, hele, taky díky z do tyho, nějak přetáhujeme, no. Prosím tě, je takhle, jako za, za prvé paní Tesláčku a tečku ano, a to druhý ne, jo. Ty po mně chceš, abych tady udělal survey, jo, tak schválně teda, jo. Tak schválně. Tričko s paní Tesláčkou. Ano nebo ne? Křížek jednička. Ano. Křížek dvě ne. Ježiš, ale já tady dělám hlasování a ani jsem se jí nezeptal. to tam mě zabije. <laughs> to mi děláte na schvál, že jo, tohleto. No, ale to mi děláte na schvál, jako. To jsem rád, že aspoň nějaký stvojky tam jsou, ty. <laughs> Ondra. <laughs> ne, nechci, aby tě zabral, tak ona mě nezabije, že jo, ale... <laughs> no, tak už se to trošku vyrovnalo, to jsem rád. Dobře. Za začátku to vypadalo dost děsivě teda. Jo a pod sexy. A jo, ale tak, no a tak to je, to není špatný nápad. Ježiš, tam je to Tomáši, já ten systém mám vymakaný, to dělal Míra, takže jako vezme jenom jedno hlasování, jo? <laughs> Mám úplně super představu tričko s paní a myslím, že by to zkousla, no? Tak dej potom vědět no, přes Discord. Udělej triko sexy a když budeš mít velikost XXXL, tak si ho koupím. Nápis si mít ale dole na pupku, ty vado. No ale jako vyhráváte, ale není to úplně jasný, jako je to, je to prostě dvě třetiny vůči jedný, no. Maria. Dobře, Zkusím další. Jaký Merč. Tak schválně, jo. Jaký, jak další merč, jo? Křížek jednička tričko, křížek dva čepice, křížek tři mikina. A teď jako nemyslím samozřejmě jako to s paní to vím, že chcete tričko, ale... Uh... A <laughs> <laughs> no, jo, no. Mm, ty kráso. Dobře, jde mi kina. Kolika na zimu, jo. Hele, ty ta se čepice docela vyskočila. Jo, ale ono jde. No on to nějak, je to? On to nějak přestalo počítat, nebo co? že vidím, že se tady ty hlasujete jak o život. No, teď se to nějak rozbylo to hlasování. Smoky hlasování. <laughs> no, je to nějak rozbitý. No, hele, duša, už chce jiný obsah. Hmm, ale je vidět, že chcete mikinu, no. Jakoby tady podle textu, nikoli podle hlasování. Ty kráso, co to je? Vláďo? Ty jo, díky moc. Kdy to dal? Ty jo, to jsem nějak přehlíd. Tady, aha. Bylo nějak, jak jsme hlasovali. ty jo, tak díky moc, ty jo. Hele, ty, takže děkuji za to, že, že, jste tady byli se mnou. děkuju moc, že mě podporujete. Do tady vypnu tyhle ty. Tak. Um, jo, tady je duš Stefan. Díky moc za to. Dnes jsem poslouchal jako podcast práci. Jsem měl slabší mašinku. No, jo. <laughs> No, snažím se to všechno komentovat, takže abyste to mohli poslouchat jako podcast, no, ale... Vláďo, Vláďo. Dámy a pánové, přivítejte Vláďu Nejedlého, největšího bojovníka o zlatý podnos kanálu Tesláček TV. Mimochodem, to nechtějte vědět, kolik stály tyhle ty videjka. Ale, ale vy jste si je zaplatili těma super Takže... Uh, to se dostáváme na závěr. Děkuji moc, uh, fakt, že jste se mnou. A snad vás to se mnou baví. Uh, doufám, že jo, vypadá to, že jo. Uh, strašně moc uh, děkuji teda sponzorům, a patronům hlavně e, tohohle kanálu. Dokonce máme tu zase nějaký malý přírůstky a to vás potěší, nebo minimálně mě to teda potěšilo hodně, že tady máme Katy Šrámkovou, což je takzvaná Lady Tesla na Elon X, se kterou jsem byl v Berlíně. Přidala se nově dochci do zákulisí. Doufám, že se přidá i na Discord, aby jsme tam taky měli nějakou ženskou, že jo? Máme tam málo ženských. A Lukáš Mach, děkuji moc. A Vláďa vyhrál Zlatý podnos. A Jirka Foldina, díky moc za Stříbro. A e, Jarda Sáhlo e, za bronz. Ale samozřejmě děkuji i všem ostatním donátorům za vaši práci. Hmm. 75% iPhone už doklipeme. Díky Vláďo. <laughs> tak jo, tak jo, tak super. Hele, fakt jo, dneska z to mám hrozně dobrý pocit. Uh, víno jsem s váma sice nedopil, ale stejně to bylo dobrý. Uh, doufám, že vy jste si taky něco dali. My jsem tady nepil sám, minimálně vím, že Vláďa. <laughs> Vláďa si dal flašku. Takže <laughs> <laughs> Eh, takže děkuju všem. A příště bude hned zítra. Zítra v 10 nezapomeňte, jo, bude live. Ať vám to proudí.